Tento pořad vznikl za podpory dobrovolných příspěvků našich diváků. I vy se k němu můžete přidat. Více informací najdete na podpora.etiq.cz. Za jakoukoliv vaši pomoc děkujeme. Dobrý den, milí diváci, vítejte u dalšího vysílání čtvrtého dílu. Tentokrát půjde pouze o záznam. Dnes tu máme Petra Taubingera opět z hnutí Zeitgeist a tentokrát s námi je tu advokát Norbert Naxera. Hovořit budeme o koronaviru a začneme statistikami. To znamená tím, kolik lidí je nakažených, jak správně statistiky počítat, jak se vyvíjí situace v České republice a ve světě. Začal bych Petrem Taubingerem. Aktuální tedy procento úmrtí, nebo co se tady dívám na seznam, tak vidím tady zase nějaké provedené testy, potvrzené případy, úmrtí, počet zotavených. Jak víme, tak relevantní je pouze počet úmrtí a počet zotavení. 143 plus 519 je celková hodnota lidí, kteří prodělali nemoc COVID-19. A je to také výchozí hodnota, ze které se počítá počet úmrtí a počet zotavených. Je to teda hodnota oficiální z mainstreamových médií, jediná hodnota, o kterou se můžeme opřít, neboť jinou hodnotu neznáme. Pochopitelně je jasné, ať už z té finské vládní organizace, že počet nakažených může být 20 až 30 krát vyšší a teď dokonce prosákla zpráva od jinud, že až 80 krát vyšší. Spoustu lidí se nakazilo, ani o tom nevěděli, že jsou nakažení, tudíž se zase vyléčili a podobně. No a co je novinkou? Novinkou je to, že lidé, kteří se nakazili už v minulosti, například v Jižní Koreji, nějakých 94 lidí, tak těmto lidem byl zjištěn koronavirus opět zpět, že se jim vrátil, anebo že se z něj zcela nevyléčili. Otázkou je, jestli z koronaviru je možné se vyléčit, neboť údajně podle některých údajů, co jsme se dočetli, tak obsahuje protein viru HIV. A pochopitelně ještě nikdo neví, jak se to bude chovat, nicméně pan Primula chce společnost promořovat, takže se také budeme bavit o tom, jestli je to moudré rozhodnutí, a nebo jestli bychom měli koronavirus zcela spíše vymítit. Komu vám dvěma předám slovo? No, protože jsme s Petrem mluvili v posledních pořadech dlouze, tak dám asi rovnou slovo Norbertu Naxerovi, aby nám k tomu řekl svůj pohled. Norberte, promořovat nebo nepromořovat? A proč? Já zdravím posluchače. To promořovat je samozřejmě takový ošklivý slovo, který vzbuzuje obavy, ale myslím si, že nakonec nám nic jiného nezbyde, protože ten koronavirus už je příliš rozšířený po celém světě a čas na jeho zastavení, na prostě eliminaci úplnou, už prostě je dávno pryč, to, když už jsou nakažený všechny země světa a je jasný, že všechny země světa ho nevymítí, zvláště země rozvojové, které nejsou schopní léčit ani běžné nemoci, u nás už dávno vymícený, tak tím spíš nedokážou léčit novou nemoc a hranice nemůžou být zavřený věčně. Takže já si osobně myslím a jak doložím na později na dalších statistikách, že asi není jiný řešení, než hold, že se většina z nás nakazí, ale co se týká té úmrtnosti, ona, jak se ukazuje, je velmi malá, takže by to jako neměla být taková katastrofa, jak se myslí. A ta úmrtnost, jak to vidíš jako procentuálně? Jestli teda můžu pokračovat? Dobře. Takže co se týče procentuálně, já se tady dívám na stránky Coronavirus Dashboard ncov2019.live. To se když tak podívejte, tam jsou aktuální výsledky z celého světa. A vidíme, že celosvětově je 1 900 000 nakažených, 117 000 mrtvých,
435 tisíc vyléčených a 42 tisíc je v nemocnicích ve vážném stavu. Ovšem tyto čísla musíme brát s velkou rezervou. Jediný do jistý míry spolehlivý číslo je počet těch, co jsou ve vážném stavu v nemocnici. Co se týče počtu nakažených, ten bude reálně, jak už říkal Martin, několikanásobně vyšší. Co se týče počtu vyléčených, tak ten bude taky několikanásobně vyšší. A co se týče počtu mrtvých, tam záleží na statistikách. Tam, jak si bych připomenul slova Vincenta Churchilla, že nevěří statistice, kterou si nesfalšuje sám. A tady je prostě hrozný rozdíl, jestli počítají úmrtí na koronavirus a úmrtí lidí s koronavirem. Protože pokud má někdo rakovinu v posledním stádiu nebo infarkt mozkovou mrtvici a umře a při pitvě mu najdou koronavirus, tak to prostě není oběť koronaviru. Tak je to oběť rakoviny, mrtvice nebo infarktu. Ale v některých zemích se to tak počítá. A tím z toho vychází ty hrozný rozdíly statistický mezi jednotlivýma zeměma. Takže třeba v té Itálii vidíme 160 tisíc nakažených, 20 tisíc mrtvých, to je každý osmej. A vedle vidíme třeba Rusko, 18 tisíc nakažených, 148 mrtvých, takže to není ani 1%, to je nějakých 0,6-0,7%, takže vidíme, že asi 20krát nižší úmrtnost než v Itálii. Samozřejmě, že to nebude tím, že Rusové budou 20krát odolnější. O něco odolnější asi, ale protože ty koronaviry se vyskytují běžně spíš v těch severních oblastech, tedy i u nás. Koronavirus je pro lidi něco úplně exotického, neznámého, ale ve skutečnosti koronaviry jsou tady pořád s náma. My jsme mnohokrát prodělali koronavirové infekce, protože koronavirus je v běžné rýmě, v běžném zánětu horních cest dýchacích, ale tuto je prostě novej kmen, jak se k tomu ještě dostaneme, asi uměle upravený, ale logicky, že lidi, kteří už se s koronavirama jiných typů setkali, že budou mít lepší imunitu než ty, kteří se s nima nesetkali. A v těch jižních zemích nejsou ty respirační choroby tak častý, takže to bude jeden důvod, ale určitě ne důvod takhle, jak jsem říkal, srovnání Ruska s Itálií 20násobný. Bude důvod ten, že v Číně, v Iránu, v Rusku nebo třeba na Slovensku se počítají jenom úmrtí na koronavirus, kdežto v Itálii, ve Francii, ve Španělsku, v USA, ale i u nás se počítají veškerý úmrtí s koronavirem bez ohledu na to, na co ten pacient ve skutečnosti umřel. Takže tím vychází takhle strašně rozdílný ty statistiky, ale ve skutečnosti i z té Itálie vyplývá, že 99% pacientů, co umřeli na koronavirus, bylo vážně nemocných. Ono to není jenom o tom věku. Ono jsou lidi, kterým bylo něco přes 30 a, nebo i snad míň, i snad 20 a umřeli. A byli lidi, kterým bylo 96 let a uzdravili se. Takže samozřejmě, že s věkem ta pravděpodobnost vážného průběhu nebo úmrtí stoupá, ale důležitější než věk je ten zdravotní stav, to znamená síla toho imunitního systému a případně oslabení těla jinýma nemocema. No. Především je to ta rakovina jako rizikový faktor, je i nějaký ty prostě plíce, že jsou poškozený už nějakých dřívějších onemocnění, i těžká cukrovka hraje roli a našla by se prostě řada dalších nemocí. Takže jak říkám, prakticky všichni, co umřeli na koronavirus, měli prostě jiný nemoce a ten koronavirus maximálně jim to zkomplikoval, ten jejich zdravotní stav, ale reálně těch obětí koronaviru není zdaleka tolik, kolik se uvádí. A za situace, kdy nakažených je naopak mnohokrát víc, tak ta skutečná úmrtnost je v nech procenta. Zeptám se, nebo ještě chceš něco říct?
No tak můžu ještě pokračovat, co se týče těch statistik, že zatím jsem se setkal pouze se dvěma relevantníma statistikama. Všechny ostatní jsou ovlivněny tím, že neznáme skutečný počet nakažených, pouze ve dvou, možná, že bylo těch případů víc, ale zveřejněny byly jenom dva případy, kdy byli otestovaní všichni, a to je výletní loď Diamond Princess, Diamantová princezna, což je obrovská výletní loď, na které byla začátkem února, tedy když to teprve začínalo, zjištěna nákaza. A ta statistika je velmi zajímavá. Protože jakmile ta loď připlula do Japonska, tak jí dali do karantény a všechny cestující i členy posádky protestovali. Takže to je tam na rozdíl od jiných zemí, máme skutečně přesný data. A já bych je tady uvedl, že na lodi bylo 3711 cestujících a členů posádky. Z toho se nakazilo 712 lidí, 11 zemřelo, 638 se uzdravilo a ostatní, to je k dnešnímu dni 63, jsou i po dvou měsících dosud nemocní, z toho 8 je těžce nemocných. Když to přepočteme na procenta, tak nakažlivost je 19,2% a úmrtnost 1,54% z těch nakažených. Ale je tu pochopitelný, že někteří z těch 8 vážně nemocných ještě bohužel asi zemřou. Takže pokud z těch 8 zemřou, dejme tomu 3, tak to bude 14 mrtvých, což je 2% ze všech nakažených. Ale to je 0,4% z celé populace. A co je ještě zajímavé, že většina pasažérů byli důchodci. Z těch 3711 lidí na palubě bylo 1045 posádka s průměrným věkem 36 let a z toho se nakazilo 145 lidí, tedy 13,9%. A z 2666 cestujících o průměrném věku 69 let se nakazilo 567, což je 21,3%. Takže to znamená, že úmrtnost v běžné evropské populaci, kde lidí nad 69 je zhruba 10-15% a nikoli v 50%, protože na lodi, teda když byl průměrný věk 69, tak to znamená, že 50% bylo starších, tak bude počet nakažených výrazně nižší a tedy i počet zemřelých. Takže tedy i kdyby se nedělali vůbec žádná opatření proti šíření koronaviru a každý člověk se setkal s nositelem viru, což je statisticky nepravděpodobný, to se může stát na lodi, ale ne v běžné populaci, tak se nakazí zhruba 15% populace a zemře 0,1 až 0,2% populace. A to jsou Japonci. V České republice si myslím, že, jak říkám, jak jsme odolnější proti tím koronavirům, že by v případě, že by se žádná opatření nedělala, že by úmrtnost nebyla vyšší než 0,1%. A jak se samozřejmě každý lidský život je škoda, ale na druhou stranu musíme brát v úvahu, že oběti koronaviru jsou lidi, co umřeli na něco jiného a koronavirus jim mohl zkrátit život jen o několik měsíců. Jako je daleko větší pravděpodobnost, že zahyneme při autonehodě a asi tak stokrát větší pravděpodobnost, že zemřeme na rakovinu, ale než na ten koronavirus. Takže jako já si myslím, že není tady důvod k panice, že paniku šíří pouze ty globální elity, který prostě mají na tom svůj zájem. No a ještě bych dodal úplně novou statistiku, co se objevila teď o Velikonocích, z německého městečka Heinsberg, což je v Nordrhein-Westfalen. Ono to vyšlo to na stránkách tagesschau.de. Já to teda přeložím do češtiny. Takže korona studie v okrese Heisenberg přinesla první výsledky. Tam může být už 15% infikováno.
Takže před dvěma týdny bylo v okrese Heisenberg zjištěno, já německy docela umím, ale to je takový složitý lékařský text, takže promiňte, že nemluvím tak rychle. Takže se už dva týdny zjišťovalo, jak je v tom okrese koronavirus rozšířený. Virolog Henrik Štrek ve čtvrtek prezentoval první výsledky a podle nich je ve zvláště zasažených obcích 15% infikováno, což je asi 500 lidí dohromady. A míra úmrtnosti na koronavirus vychází také z této studie podle renomované univerzity Johna Hopkinse, toto je v USA, je 1,98 infikovaných zemře, avšak podle Heinsbergské studie je skutečný počet zasažených koronou vyšší a proto to míra úmrtnosti je jenom 0,37%. Takže zhruba stejný jako na té lodi, tam bylo 0,4. Takže studie se zúčastnili tisíce lidí, to není důležitý. Pak tady píšou, že lidi musí být aktivní a disciplinovaný, nebo přijde druhá fáze, že je třeba dodržovat hygienu. Toto už není tak důležitý. Takže prostě z německých statistik vychází úmrtnost 0,37%. Takže to je opravdu číslo zhruba stejný, nebo trošku vyšší než u té chřipky, protože přestože chřipku bereme jako banalitu, tak pro ty starý a nemocný lidi může být chřipka taky smrtelná. Míra úmrtnosti chřipky je 0,1 až 0,2%, takže u toho koronaviru je to možná nepatrně víc, ale rozhodně to není nová morová rána, která by měla vyhubit lidstvo. Dobře, já tedy, teda, nebo ještě něco? No tak můžeš zatím mluvit. Já jsem si tady udělal pár poznámek. Nevyjádřil jsi se ke spoustě věcem, které jsem tady v úvodu řekl, nevadí. V podstatě je pravdou, že novinky.cz a další média uvádějí špatné zprávy, kdy píší, že na koronavirus zemřelo tolik a tolik lidí. Už to samotné samo o sobě je lež. Ne na koronavirus, ale spíše v souvislosti s koronavirem. Jo. To jsem říkal. To je asi, no ano, ale já jenom jakoby ti dávám za pravdu v tomhle tom špatným informování, že prostě dneska jsem taky viděl takový hezký obrázek, střelili ho 18krát do hlavy a prohlásili, že zemřel na koronavirus, jo. Takže no. to asi taky ne, ale spíš tady se teda, pak si mluvil o imunitním systému, že záleží na síle imunitního systému podobně, tady se jedná asi o ty ACR2 receptory, které máme na plicích, na srdci, někde v mozku a podobně. Tady nezáleží pouze na imunitním systému. Ono, ten imunitní systém může být silný, ale pokud bude moc silný, tak pak může nastat v průduškách nebo v plicích ten cytokinový šok, kdy se to zaleje vlastně vodou a člověk vlastně se utopí nebo udusí. Jo. To je jedna věc. A potom záleží také na tom, kolik těch ACR2 receptorů daná osoba má, protože ty ACR2 receptory umožní vstup koronaviru do buňky. Jo, takže pokud, a také potom je ještě prokázáno, co se dá také docela snadno všude přečíst a dohledat, že záleží také na té dávce, jakou ten člověk dostane tu prvotní dávku koronavirus, kde se bude někde nacházet. Ale to se týká každý nemoci, tu ty věci. Jasně, ano, já také říkám, taky to nějak jako nemluvím, nebo nesrovnávám s jinými nemocemi, já jenom tady mluvím o tomhletom. O čem jsem mluvil taky na začátku, je to, že ten koronavirus má zatím tendence se vracet, že bylo spoustu zpráv o tom, že lidi, kteří už byli prohlášeni za vyléčené nebo zotavené, takže se u nich nákaza objevila znovu. To znamená, že vědci ještě nevědí, nemají jasno v tom, jestli získáme trvalou imunitu a jakou imunitu a na jaký kmen koronaviru před zmutováním, nebo jestli tu imunitu nezískáme. Další informace, které jsou ve zprávách, jsou takové, že tady koronavirus, je to podle jisté indické studie, kterou mi teda našel Michal, kolega z hnutí,
kterou si přečetl, že COVID-19, respektive ten koronavirus, takže obsahuje nějaké proteiny nemoci HIV, takže kromě doktorky Pekový, vědkyně tady český, tak potvrzuje i ta indická studie, že ten koronavirus byl pravděpodobně vyroben, že je tedy umělého charakteru a že obsahuje tedy proteiny HIV, což by mohlo lecos naznačovat. Jo, o tom, jak to vlastně tak funguje nebo má fungovat. K tomu bych se nerad vyjadřoval, protože tomu nerozumím. Myslím si, že těmto věcem by se měli vyjadřovat odborníci. A ono se teď stalo, že v souvislosti s koronavirem, že každý druhý Čech si o sobě myslí, že je virolog. A jako... No to jsou když... studie indický, jo? To já to nepředkládám, že jedna ano, baba povídala. Jako já nespochybnuju tyto studie, ale říkám, proč se k tomu nechci vyjadřovat, že tady by k tím vyloženě lékařským tématům měli mluvit odborníci a proto já prostě věřím lékařům, který se s tím zabývají. Nevěřím tím lékařům, který už jsou víc politici než lékaři, který už 15 let se pohybují v politice, jako je profesor Primula, nebo jako je Milan Kubek, předseda lékařské komory, ale věřil bych třeba, který se k tomu vyjadřovali, chtěl bych doporučit posluchačům, aby se když tak našli jejich vyjádření, třeba Jan Hnízdil, který tvrdil, že to není tak závažný a že Babiš chce kvůli pod záminkou koronaviru zlikvidovat právní stát a nastolit diktaturu, nebo známý kardiochirurg Pirk, který se sám nakazil koronavirem a je to člověk, který mu už je 70 a přesto to normálně přežil, jenom asi týden ležel v horečkách. Pak třeba ten doktor Shiva, americký lékař indického původu, který tvrdí, že celý koronavirus je podvod a celý ten moderní farmaceutický průmysl je založen na podvodech. Pak se k tomu vyjadřoval taky profesor Kolář, to byl osobní lékař Václava Havla a různých známých sportovců a ten taky říká, že je to hysterie, že prostě ta léčba by neměla být horší než nemoc sama. Pak velmi zajímavý vyjádření měl Mudr Balík, to je primář infekčního ve Všeobecné nemocnici v Praze, který říká, že koronavirus nezastavíme, ale že pro většinu lidí je to jako rýma a čísla mrtvých jsou zkreslená a politici ho zneužívají, že jaksi u nich umřela řada lidí, ale že umřeli s koronavirem a nikoliv na koronavirus. Totéž třeba doktor Polert, to je ten bývalý mistr světa v kanoistice, dneska je to lékař a v motolské nemocnici a ten se taky vyjadřoval k tomu, že říkal, že koronavirus má stejný průběh jako chřipka a nosit roušky je zbytečné a dále i rektor Karlovy univerzity, doktor Tomáš Zima, ten, nevím, co on je za odbornost lékařsky, ale ten říkal, že už by se ty opatření měly uvolnit, že prostě ta nemoc není tak závažná a není možný kvůli tomu zrujnovat ekonomiku. No. Jo, a, no. Takže prostě měli bychom věřit těmto lidem a nikoliv politikům a novinářům, samozřejmě, kteří se snaží šířit panku. Jasně, mě jde o to, mě totiž ty si tady vyjmenoval spoustu jmén, spoustu doktorů, například pan doktor Hnízdil, kterého teda znám a uznávám pro svoji psychosomatickou medicínu, který teda velmi pomáhá lidem a je nesmírně jakoby vzdělaný. Ale na druhou stranu tady mluví o koronaviru, že není tak závažný, ale nikdy ho neviděl pod mikroskopem, ani ho neskoumal, jenom ví, že se to nějak jmenuje a zná data vlastně z médií, jak on může vědět, stejně tak jako ty ostatní lidi z těch různých nemocnic, který vlastně tuhle tu nemoc neskoumají, jenom ji vidějí vlastně v souvislosti s jinými nemocemi, které třeba mohou vypadat ale i hůř. Tu některý, jako ten balík, ten přímo léčí ty pacienty na každém, ano, takže ano, to ano. Jsme. To já nespochybnuju, ale jde mi spíš o to, že se to neshoduje s těmi vědci, kteří vysloveně ty mikroskopy mají a kteří i zkoumají ty proteiny, zkoumají DNA těch virů a, nebo dalších bakterií a dalších těch
mikroskopických částí, ty hovoří zpravidla jinak a to jsou vysloveně jakoby vědci, kteří se zabývají jakoby na hlubší úrovni těmito záležitostmi, jo, těmi nemocemi. Tak potom je otázka, co si člověk vlastně má vybrat, jestli věřit těm vědcům, který mají vlastně rozebraný ty viry tak nějak jakoby na atomy, než lidem, kteří běžně léčí jiné nemoci a tyhle ty nemají zkušenosti prakticky s koronavirem žádné. Ale to jsou dvě různé věci. Dvě různé věci jsou zkoumání viru jako takového, zkoumání ano, to jsou dvě různé věci. Pod mikroskopem a jedna věc je zkoumání viru, zkoumání druhá věc je vaření z vody. Ne, jedna věc je zkoumání viru jako takového a druhá věc je zkoumání lidského zdraví zasaženého virem. To jsou ano, dvě různé věci. Ale jak já prostě souhlasím, ale mě jde o to, jak ty lidi vlastně můžou vědět, že se o nic nejedná, když oni vlastně ještě neví, jestli na to získáme imunitu nebo jestli se to vrací. A naopak teď je spousta právě zpráv v tom, že se ten koronavirus vlastně vrací zpátky k těm lidem. Jo. No vrací, to je spíš, že byli nedoléčený. Což taky ale není specialita taky koronaviru, to se přece projevuje i o jiných nemocí, že už se člověk zotaví, pak zase začne chodit do práce, to prostě přestane ležet, no a nemoc se mu vrátí, no to je normální. Jako já si myslím, že máme pořád ještě málo dat, aby jsme o tom mohli mluvit, no. Ale v podstatě, nebo Petr něco chtěl říct, jestli jsem slyšel teda dobře v pozadí. No, v podstatě je to jednoduché. Jako všechno. Máme tady dvě věci, no pár věcí. Ta loď, jak byla správně zmíněna, byla tam určitá vyhraněná skupinka lidí, ze kterých se dá krásně udělat statistika, bylo to víc jak 100, nějakých 600 lidí, 700. 700 je tam, no. Pokud budeme věřit těmto výsledkům a dejme tomu, že jsou pravdivé, tak samozřejmě na tom je to založeno, tak tam je vidět, že ta úmrtnost je menší, ne úmrtnost, smrtnost je menší než 2%. To znamená, že by se to potom chovalo podobně jak chřipka, akorát, že s mírným, samozřejmě dejme tomu, že mírně vyšší a tak dále, ale to je všechno OK, tomu by se dalo věřit. Jo? Další věc je, že naše globální data vychází z celkové statistiky planety a jak bylo správně poznamenáno, ty data jsou míchaná, to znamená, že tam je mix různých nemocí a potom testy na koronavirus a zrovna tam ten koronavirus byl nalezen, takže je logické, že oni to asi pravděpodobně to zahrnují do statistiky, bohužel není to relevantní, ale my nemáme z čeho vycházet a z tohoto údaje vychází smrtnost kolem 21%. To znamená, máme tady na jedné straně globální data, která jsou pravděpodobně míchaná různou imunitou, různými nemocemi, takže ta pravděpodobnost u těch lidí samozřejmě stoupá. Takže je tam 21% smrtnost a druhá data z té lodi, která říkají, že smrtnost je menší než 2%. To znamená, že tady co si nehraje a je logické. Celkový populace z celkového počtu pasažérů 0,4%. Smrtnost je pod 2%. Ano? Já vám to spočítám přesně, jestli chcete, ale musím... Ono to teď není ani tak důležitý. Čemu říkáte smrtnost je jasně definovaná. Smrtnost je v podstatě, správně se má počítat, je to vlastně, říká se tomu CFR, case fatality rate, neboli case fatality risk, je to procento případů, které měly za následek smrt, a to je smrtnost. Smrtnost, ale bohužel uvádí se, v médiích se vytváří smrtnost na základě počtu případů, nikoli počtu úmrtí sečteno z počtu uzdravenými. To je takzvaná redukovaná množina D plus R. Toto je jediný relevantní případ, jak to správně počítat. Ostatně fikce, ostatně iluze, která není relevantní, protože my nevíme skutečný, za A nevíme skutečný počet nakažených. My máme pouze změřený počet nakažených v daném časovém okamžiku a to je naprostý nesmysl. Tohleto číslo nelze zařadit do jmenovatele. Proto jsem zdůrazňoval tu loď, což je... Já to dořeknu, protože bychom se... Já bych to dořekl celou tu historku, jo. Ať se kolem nebavíme technicky, protože toto si můžeme potom vyřešit zvlášť. Podstatné je, že globálně vychází CFR na 20, zhruba 21%, kdežto loď, když už se bavíme o té lodi konkrétně, tak já to spočítám teďka na kalkulačce. Já mám aktuální data, která říkají, že 712 případů, 11 úmrtí a 619 uzdravených. Takže 11 plus 619 je množina D plus R, pardon,
11 plus 619 je dohromady 630 případů, ze kterých se dá dělat statistika. A 11 děleno 630, protože máme 11 úmrtí, takže 11 ze 630 znamená 1,7%. Takže máme CFR 1,7% na lodi a kolem 21% globálně. Jo, toto jsou naprosto rozdílné údaje. A to říká cosi, že tady se míchají hrušky s jabkama. Když vezmeme globál, tak pravděpodobně je to pravda, že nám tam probíhá hodně nemocí. A druhá informace, která proto mluví, je to, že slyšel jsem statistiky, které říkají, že úmrtnost v Itálii poklesla oproti roku 2018, myslím tak nějak, asi o 3000 nebo 6000 případů, to znamená, co si tady nehraje, to znamená, že ten koronavirus podle těchto statistik nemá za následek zvýšení úmrtnosti, ale spíše snížení úmrtnosti, jo. Pokud ty data jsou správná, případně by to chtělo vidět skutečné statistiky, jak to vypadá. A ty údaje bohužel nemám. Nemůžu vycházet z nějakých údajů, takže by bylo dobré, kdyby někdo mohl sehnat skutečné statistiky úmrtnosti za poslední roky v různých zemích, případně globálně, na různé nemoci. A s těmito statistikami bychom mohli porovnat současný stav. To by bylo úplně ideální, abychom si udělali obrázek. Ale zatím, jak to vypadá, tak ten koronavirus, přikláním se samozřejmě k teorii, že byl vyroben uměle, protože proto svědčí jednak výpovědi odborníků a jednak ta vědecká studie, myslím indická, která co si taky naznačovala v tom směru, že je velmi pravděpodobné, že to bylo vytvořeno uměle. Nicméně je to stále v podstatě jedno. Je to v podstatě v této situaci jedno. To, že se tady hraje jakási hra globální elit, to je taky vysoce pravděpodobné. Ale co my s tím teď? No tak evidentně jsou ta situace podle toho všeho přehnaná. Jo, i když samozřejmě ten virus může způsobovat určité věci. Není třeba tak masově nebezpečný, ale může být nebezpečný v individuálních případech. Například u těch lidí, kteří mají sníženou imunitu, tam prostě může hrát roli, že napáchá jakési škody, dejme tomu, i tomu by se dalo věřit. Nicméně zase se stavím i za pana Hnízdila, tady ta teorie je v podstatě správná. My bychom měli zaměřit celosvětově, nikoliv na vývoj vakcíny, ale měli bychom se celosvětově zaměřit na zvýšení imunity populací právě těmi levnými a přirozenými prostředky, které samozřejmě farmaceutické firmy odmítají, protože z toho není žádný zisk. Takže i tohle to je ta cesta. Tohle to je ta správná cesta. A nemluvím bych o promořování populace, to je samozřejmě nesmysl, jo, to je ten termín. Jo. Takže co teď? Jo? Chceš udělat... Vyjádřit těm statistikám, nebo ještě chcete mluvit? No tak klidně, jo, mě to nevadí. Že, jak jste uváděl, že v Itálii klesla úmrtnost, tomu bych docela věřil a to je ze dvou důvodů. Jednak kvůli tím karanténám se méně šíří ta sezónní chřipka, na kterou, jak se ukazuje, globálně umírá víc lidí než na ten koronavirus. Protože teď jako samozřejmě, že tuto, že se lidi nepohybují a že nosí roušky, pomůže i proti chřipce a jiným nemocem. A druhá věc, že jak lidi jsou doma, tak nedostávají tolik infarkty. Ale zase uvidíme, takže proto se to statisticky opravdu snížilo. Zase uvidíme za pár měsíců let, jestli nevzroste třeba v té Itálii počet úmrtí na rakovinu, protože jak teď je zdravotnictví paralyzovaný a jak neléčí nikoho jiného než s koronavirem, tak zase hrozí, že neodhalí rakoviny a rakovina se dá léčit jedině, když se objeví v raném stádiu, takže tuto se zjistí až s odstupem několika let. No a ještě k té lodi bych se chtěl vyjádřit, že
jak jsem už uváděl, průměrný věk pasažérů 69 let, což je logický, protože ono, mladí lidi, co pracují, nemají čas na měsíc jezdit na lodi, ale v Japonsku, kde jsou vysoké důchody, si to důchodci můžou dovolit, takže jsou to hlavně důchodci, ale brzo budeme mít zajímavý srovnání, až dopluje do přístavu ta americká letadlová loď, na které je několik tisíc námořníků, taky se to tam masově šíří a uvidíme srovnání s mladýma zdravýma mužema a tam jsem přesvědčený, že ta úmrtnost bude ještě daleko nižší, že tam já bych úmrtnost, jestli můžu do toho vstoupit, já bych úmrtnost vůbec neuvažoval, protože úmrtnost je počet mrtvých na celou populaci nebo na skupinu. A tam se míchají hrušky s jabkama, to není relevantní číslo. To je vlastně chyba, kterou dělají politici, že uvádí jakousi úmrtnost nebo smrtnost. Smrtnost počítají taky blbě, jo. Smrtnost počítají prostě na celou skupinu změřených lidí, nebo respektive na případy, na nakažené. A tam je problém v tom, že oni tam zahrnují skupinu, která ještě není uzavřená. To je taky chyba, takže ty čísla potom vychází špatně. A i vzhledem k tomu, že vychází z té globální statistiky. No. Já vám rozumím, ale myslím si, že spíš by se měla uvádět ta úmrtnost z celé populace. Nemůže. Úmrtnost je něco jiného. Úmrtnost nepředstavuje, úmrtnost neříká nic o riziku. Úmrtnost neříká nic o rizikovosti toho viru. Úmrtnost je bohužel nesmysl. Jo? To má úplně jiný charakter, ten údaj. No, ten se může vstáhnout v populaci, když něco měříme, kolik lidí třeba zemře, já nevím, z určitého regionu na nějakou událost v rámci populace, ale která už je uzavřena, tak bychom mohli říct, tolik lidí zemřelo, ale v okamžiku, kdy něco probíhá, tak rizikový faktor se musí vyjadřovat podle toho, co už je uzavřené. A uzavřeny jsou pouze uzdravení a úmrtí. To znamená, nemůžeme do toho jmenovatele dát veškerý lidi, kteří mají koronavirus a ještě nebyli uzavřeni. Ještě není jasné, jestli zemřou nebo se vyléčí. To znamená, toto je nesmysl. To neříká vůbec nic o rizikovosti, jo, tento údaj. Ale říká to o tom, kolik lidí prostě zemře, pokud bude ta populace promořená. No. Ale to není pravda. Jako zatím zamyslíte, když vezmete a dáte do jmenovatele lidi, kteří byli změření a u kterých se třeba objevil koronavirus, ale a skutečné číslo my nemáme, protože to skutečné číslo může být 20krát vyšší, tak co dáte do jmenovatele? Dáte tam lidi, o kterých víme, že jsou nakaženi, nebo tam dáme celé číslo lidí, o kterých ještě nevíme, ale přitom už jsou nakaženi. To znamená, dáme tam 20 násobek toho, co změříme. Pokaždý vám vyjde úplně jiný údaj, jo? To je nesmysl. Ale to tam nemůžete tam dát 20%, nemůžete tam dávat prostě lidi, kteří nemají kteří nejsou uzavření, u kterých ještě neví. Ty se taky rozdělí třeba na 20-80 nebo na 10-80, ale to ještě nevíme. To statistika musí být reálná, to znamená, do toho musíte dosadit jenom čísla, která jsou uzavřená. Jo? No dobře, ale skutečně... A ta vláda tím pádem lže lidem, protože místo 20% smrtnost je 20% globálně, kolem 21% dnešnímu dní. To znamená, že toto je skutečný statistický údaj. Když to podílíte počtem případů, tak vám vyjde smrtnost třeba jenom 4%. A to je naprosto nepravdivý údaj. Jo? To je nesmysl. No v tomhle s váma nesouhlasím, protože... Ale to není otázka souhlasu, když si to spočítejte. Vy neznáte vstupní údaje, neznáte, kolik je skutečně... Ale já mám vstupní údaje a jediný relevantní vstupní údaje jsou smrt a nebo uzdravení. Vy můžete zahrnout pouze tyhle ty dva údaje, nic jiného ne, protože to ostatně ve hře, to je ještě otevřené. Vy musíte zahrnout... No, ale ve skutečnosti těch uzdravených, který nejsou ve statistikách, o kterých ale to se, se uvádí i ve vědeckých publikacích. Je mnohokrát jo? Víc. Dívejte se, CFR je Case Fatality Rate přímo. Case Fatality Risk a každá vědecká publikace tohle obsahuje. To máte relevantní skupinu, to znamená úmrtí a plus uzdravení a k tomu toto musíte vztáhnout. To znamená, znáte přesný procento, kolik lidí zemřelo a přesný procento, kolik se uzdravilo. Momentálně to vychází tak, že kolem 21% lidí zemřelo a kolem 79% se uzdravilo a ostatní jsou ve hře. To se všechno samozřejmě mění a zpřesňuje tím, jak přibývají případy. Ale nemůžete to vztáhnout k naměřeným případům, ke všem, protože ty lidé jsou ve hře. Tam ta statistika vám bude lítat nahoru dolů. To znamená, vy se nemůžete odpíchnout od neznámých případů, jo? Jak dopadnou.
To znamená, musíte brát to, co víme teď. A teď víme, že nám zemřelo 21% a 79% se uzdravilo. To znamená, toto je skutečná smrtnost, která je v rámci relevantní skupiny takhle dělaná. To znamená, všechno ostatní je nesmysl. A tohle to je rizikový faktor, se kterým já dneska musím počítat, pokud jsou ty statistiky správné, protože musíte brát to. Ale nejsou správné. No, dobře, ale já beru teďka výpočet. Ten výpočet je správný takto. Ale druhá věc je, ty předpoklady, na kterých ten výpočet stojí, můžou být špatné. To znamená, já jsem napadl v podstatě tu statistiku, nikoli v ten výpočet. Já napadám statistiku, která je smíchaná z lidí, kteří zemřeli na koronavirus a z lidí, kteří zemřeli, jak se tomu říká, vedle jako s koronavirem. To znamená, máme tady lidi, kteří by stejně zemřeli, i kdyby ten koronavirus nedostali, oni ho dostali a zemřeli, protože by zemřeli stejně. To znamená, oni to zahrnou, že ti lidé zemřeli jakoby na koronavirus. A to je ten problém, ty statistiky jsou smíchané. A tady třeba u té lodi to je vidět. Když srovnám tu loď s globální statistikou, tak je vidět, že na té lodi byla uzavřená skupina lidí, která v podstatě byla relativně zdravá, šli tam třeba na dovolenou, to znamená, nehrozilo jim nějaké těžké onemocnění, dostali koronavirus a vlastně víme, že méně než 2% zemřelo, to znamená, že tahle ta statistika je blíž té skutečnosti, než ta globální statistika, která v podstatě míchá hrušky s jabkama, míchá tam všechny lidi dohromady. Jo, to je ten problém, že v tom globálu se nedá uhlídat, vlastně hlídat ta skupina a každý stát si to dělá, nahlašuje podle sebe, jak chce. To znamená, oni něco změří, oni tam změří koronavirus, no tak to nahlásí, jako že ten člověk zemřel s koronavirem. Jo? A zahrnul se to do těch statistik. To je ten problém, proč nám vyšlo 21% v globálu a do 2% prostě na té lodi. To znamená, že tady něco, tady prostě to nehraje. A proč se to tak dělá, to je otázka. Buď to ty lidi udělat jinak neumí, takže postupují podle nějakých protokolů, anebo prostě dostali příkaz, aby tam zahrnovali prostě všechny lidi, kterým naměřili koronavirus. Jo, to znamená, musel to být příkaz ze Světové zdravotnické organizace například, kde samozřejmě jsou zase, která je zase řízená lidmi, kteří mají zájem zřejmě na tom, aby se produkovaly vakcíny nebo aby někde prostě vydělal peníze. To znamená, že v tomto systému nelze věřit ani té globální statistice. Jo, to je ten problém. To znamená, no, to že jistě. No, to znamená, já se přikláním samozřejmě k Hnízdilovi, že ten koronavirus zřejmě tam je potřeba posílit imunitu lidí. Zaměřit se na přírodní preparáty, na klasickou ovoce, zeleninu, na zdravou stravu, na zdravý životní styl, na méně stresu a hlavně odstavit tuto ekonomiku, ale způsobem, že se začnou především hledat a hlavně diskutovat ta řešení, která prostě uleví té civilizaci, to znamená ekonomicky. Abychom se začali orientovat především teďka v této době na ty příčiny toho, proč to všechno vzniklo. A ta příčina je zastaralý socioekonomický systém. V tom je ten problém. Ale zatím o tom nepadla řeč. Jo? Protože politici to nevyřeší. To musíme rozdiskutovat my mezi lidmi a prostě do té politiky dosadit novou přechodnou vládu, která nastolí například přes systémovou kompetenci vládu lidu. Protože nelze tyhle ty věci rozhodovat, aby úzká skupinka lidí rozhodovala o tom, co se bude v tom státě nebo na té planetě organizovat. Takže především my musíme dostat řízení pod kontrolu, aby lidé začali řídit tento svět a ne, aby to řídili mocní prostřednictvím politiků. Jo, to znamená, to je ta podstata, protože my nemáme ekonomický systém, my máme antiekonomický systém. Když jsme závislí na HDP, teďka jsme závislí na HDP, podnikatele nemají práci, zaměstnanci nemají práci, je problém, protože peníze se zastavují. Teď se hledají zase tradiční řešení, jak to podporovat a stimulovat různými úvěry, což je další nesmysl, to je všechno nesmysl. Lidé potřebují prostě zajistit si základní životní potřeby. O to se musí postarat stát. Tohle to umíme. Na to peníze nepotřebujeme. A pokud je ještě potřebujeme, tak musíme nastavit kompenzace. Musíme rozběhnout univerzální základní příjem jako začátek. Musíme zavést systémovou kompetenci, kdy lidé přeberou kontrolu nad řízením státu a tak dále. Postupně odstavit vládu. A samozřejmě ten systém se začne uzdravovat, protože my vlastně jsme schopni technicky vyprodukovat prostě základní potřeby pro každého člověka na planetě. Jo? To je podstata, tam se musí začít, jinak to budeme pořád lepit dokola, za pár let budeme mít to sami a bude to ještě horší. Ekonomika půjde tak jako tak do kytek. Jo? To znamená,
My se musíme zbavit závislosti na penězích. To je podstata. To je priorita číslo jedna. No. No, jistě, já v zásadě souhlasím, ale myslím si, že to je věc, kterou teď nevyřešíme a že teď to bude... Teď bude naopak všechno ještě horší, protože... No, nebude, bude to právě, mně se to líbí, teď je to čím dál lepší. Já jsem vděčný za to, že ta situace nastala. Já si libuju přímo. Já to říkám na rovinu, protože je lepší, když nastane virová epidemie, takzvaná, ona to není epidemie, ona se z toho udělala epidemie nebo pandemie, protože statistiky říkají zatím něco jiného, jo? Ale je to dobře, protože pravdou je, že lidé začnou diskutovat, začnou více přemýšlet, začnou se dívat sami do sebe, jak prostě to vyřešit. Všímají si právě té ekonomiky, jak nefunguje, jak je závislá na HDP, jak je závislá na různých stimulech a že to je všechno špatně. Tohle to je velmi důležité, že lidé mají čas teďka studovat, trošičku se opravdu zajímat, protože doteďka se nezajímali, doteďka chodí z práce do práce, podnikali a mysleli si, že potřebují více peněz k tomu, aby přežili. Není to pravda. My musíme tyhle ty myšlenky teďka rozdiskutovat ve veřejnosti a dostat je nahoru do vlády, a aby byla zvolena strana, která prostě tyhle ty body začne prosazovat. Jo, aby lidé pochopili, co je důležité v té společnosti dělat. Ne HDP, ne úvěry, ne podnikání jako obvykle. Toto je všechno špatně. To znamená studovat, máme to dávno na stránkách, zajímat se, základy systému a kompetence. Jo, to je, si myslím, že se dá implementovat do současného systému, aby lidé dostali pod kontrolu všechny procesy, které se v tom státě dějí nebo na té planetě. To znamená systémová kompetence o tom, že lidé rozhodují, co se udělá a co se neudělá. Všichni. To znamená, je to forma přímé demokracie. Je to něco, kdy už nebude žádná zastupitelská demokracie. Žádní zástupci už nebudou a volení ještě tomu na 4 nebo na 5 let, pro Boha. Kde to jsme? Lidé budou rozhodovat denně, v každou vteřinu, v reálném čase o čemkoliv a cokoliv se dá změnit na základě hlasování, na základě projektů odborných, které vypracují odborníci. Vláda není odborník. Vláda nemá mezi sebou žádné odborníky. Jak chcete do toho dosáhnout? Musíte to prosadit formou kritického množství populace, která to pochopí a prosadí to prostě do politiky, zavede se to, uzákoní se to a potom to najede. Protože to je otázka jednoho dne, to se dá naprogramovat okamžitě. Každý má mobil, každý má internet, všichni můžou hlasovat. A řešitelé vlastně také vznikají přirozeným způsobem. To, co my tady řešíme, to jsou návrhy, to jsou projekty. Každý má nápady. A v tom davu je ta moudrost. Moudrost není mezi několika lidmi ve vládě, tam je pár lidí, a kteří si myslí, že vidíme za ty roky, za těch posledních 100 let, všechny vlády na světě jsou nekompetentní. Žádná vláda na světě ještě neudělala krok dopředu. Jo, žádná. To je ten problém, protože to umí, lidé to umí, lidé dokážou odhlasovat věci, které dávají smysl. Ne vláda, vláda si hraje svoji hru. Podle pravidel, které byly platné ve středověku, Adam Smith, ekonomika a tak dál, to už dávno neplatí tyhle ty věci, pro Boha. Žijeme ve světě, který je ohrožen, vlastně ekologie, diverzita, tohleto všechno. Není tady respektován zákon potřebné rozmanitosti, neboli zákon nutné variety. Jo? Základní přírodní zákony kapitalismus prostě nedokáže respektovat, protože mu chybí zpětná vazba komplexní. Peněžní systém je velmi primitivní. Jo, peněžní systém toto nedokáže, cenový systém nedokáže zavést zpětnou vazbu v té komplexní podobě, tak, abychom skutečně byli efektivní jako druh, který je nutný právě v této době. Už 50 let to umíme díky informačním technologiím. Peněžní systém je zastaralý. To znamená, toto je potřeba řešit. Toto jsou ty body, které... My jsme v situaci, kdy globální elity v čele s Billem Gatesem měli virus, aby byli ještě mocnější a ještě bohatší. O tom celou dobu mluvím. Kritická masa. My musíme šířit informace, rozvinout diskuzi ve společnosti, dostat, pokud máme možnosti, dostat to, kam to půjde.
připravovat. Prostě je to prostě mravenčí práce, ale bez toho to nejde. A tato situace nám k tomu pomáhá, protože lidé konečně se začínají otevírat rychleji a konečně začínají poslouchat toto, co my tady tvrdíme už 20 let. A co někteří tvrdí mnohem díl, 50 let, jo, a tak dál. Prostě to nejsou nové myšlenky. To jsou jenom prostě jsou momentálně se stávají aktuálními tyhle ty věci, jo. A když to dáme do kontextu, tak to zase čím dál víc lidí to prostě pochopí, protože je důležité to formulovat různým jazykem, aby tomu porozumělo co nejvíc lidí. A potom na základě toho se sjednotíme a vytvoříme kritické množství a jakmile ta masa má dostatečný počet a dostatečnou sílu, tak začíná měnit dějiny. O tom to celé je. Toto je bod číslo jedna, ne koronavirus, to je symptom. To bychom mohli řešit do nekonečna, protože po koronaviru přijde další koronavirus a pak bude další koronavirus. A je úplně jedno, jestli to bude válka, nebo to bude zase nějaká jiná hra, ale bude to, je to pořád o tom samým, už 100 let je to pořád o tom samým, akorát se to mění, jako mění to svoji formu. Ale koronavirus není první, možná i AIDS byl vyprodukován uměle, nebo no, a tak dále. Je mnoho věcí, které se za posledních 100 let staly, od roku 1913, založení centrální banky, proč? Odtržení peněz od zlata, proč? Plánované zastarávání, proč? Jo? Je tam miliony věcí, co se staly za posledních 100 let a všechno to bylo krok za krokem pěkně pomalinku, akorát, že momentálně se to stává průhlednějším díky internetu a díky tomu. To znamená, lidé se probouzí a možná, že to tak je dobře. Ne, nehledejme v tom konspiraci, je to přírodní zákon. To jsou procesy, které fungují a člověk do těch procesů zapadá. My jsme součástí těch procesů. Ať už ten virus byl vyroben v laboratoři nebo nebyl vyroben v laboratoři, to není podstatný, protože se to muselo stát, nevyhnutelně se to muselo stát, buď v té nebo jiné formě, protože je to přírodní zákon, my se vyvíjíme nějakým způsobem a na nás tlačí ty ekobiosociální tlaky, protože jinak bychom rozum nedostali. Člověk nedostane rozum jen tak, z ničeho nic, že ho něco jen tak pro nic za nic napadne, že by mohl změnit třeba celou ekonomiku nebo celý finanční systém, protože pokud něco funguje, tak proč by to měnil? Ale to musí prostě postupně selhávat, aby člověk začal přemýšlet, aha, ono to nefunguje úplně tak, jak bych si představoval, kde je chyba. No tak začne přemýšlet, kde je chyba. A pak přijde na to, kde je chyba. Protože bez těch biosociálních tlaků prostě ten člověk přemýšlet nezačne. Protože když se má někdo moc dobře a je odměňován tím systémem, což je třeba případ elity, tak oni nemají motivaci ten systém změnit, protože se mají velmi dobře. Oni naopak ten systém budou udržovat, ale jsou v menšině. Jakmile se ta většina sjednotí, no tak oni samozřejmě nic jiného dělat nemůžou, než prostě to nechat být, jo. Ale napřed musí být jasno, jaký model chceme, jak má ten nový model fungovat. Lidé musí vědět, protože když nebudou vědět, kam máme jít, tak budou stále dělat ty samé chyby dokola, budou stále chodit volit, budou si myslet, že nová vláda za ně něco schválí, že něco vyřeší, ono to tak ale nefunguje. Dneska už víme, že to tak nefunguje, že lidé musí začít u sebe, že za ně nikdo nic nevyřeší. A o tom to je. Jde o to, aby se probudili a my k tomu pomáháme a pomůžeme. A čím dál víc a rychleji a postupně vlastně to spustí tu řetězovou reakci, že no, se vytvoří kritická masa. Zatím nemůžeme dělat nic jiného, než prostě šířit informace. No. Ano, ano, ano. A každý máme omezený dosah, protože alternativní média sledujou řádově 10 000 lidí a televizi sledují miliony. A koronavirus nám k tomu sakra pomáhá a já jsem strašně nadšený tím, protože kdyby nebyl koronavirus, jo, tak vlastně by lidé spali dál a zase byli bychom závislí jenom na tom, co jsme měli. Pár alternativních médií, jedno mass médium, které dezinformuje lidi a my vlastně pomalinku zvyšujeme tu sledovanost, pomalinku, krok za krokem. Trvalo by to mnoho, mnoho let ještě a to by nebylo dobře, protože příroda by utrpěla víc. Takže koronavirus je léčitel v podstatě, je to něco, je to prvek, je to zpětná vazba ze strany přírody, která vlastně má trošičku něco. Já ale váš optimismus, že se něco změní rychle, moc nezdílím. No já to není optimismus, to je realita, já v té realitě už žiju. Já to já vidím. Já se naopak obávám, že přijde zákaz hotovosti. No ano, ale to je dobře.
sledování lidí na každém kroku. To je právě to, čeho se hodně lidí bojí. Petře, a já to považuji. Ono to je jiná souvislost. Jo, ono, pozor, jo, ono zrušení hotovosti je jedna věc a druhá. Jo. Tady Norbert to myslí jako, že zákaz hotovosti, že přijde s tím, že se všechno převede na karty. No, ano, no, ano. Ale ty lidi já potom budou zotročovaní těmi kartami, ne jako, no, že ano, se zruší budou, peníze. Budou. Jako ano, a víš, proč budou zotročováni? Já ti to pochopitelně řeknu. Já myslím, že jsem to pochopil dobře, jak to myslel. Jo? Já se to snažím otočit, trošku možná záměrně. No ty se, nejsem, aby měli vyvolaný já nejsem, tam jde o to, aby se u těch lidí vyvolal ten ekobiosociální tlak. Já nepřeju nikomu zlého a já jsem zásadně proti těmto změnám, ale kdybych tomu bránil, tak já bych to oddaloval. Proč bych tomu měl bránit? Protože to se stejně stane, to je nevyhnutelný. Ten systém totiž tak funguje. Ten systém funguje tak, že se centralizuje. To je prostě, to je přírodní zákon. Jestli člověk nastuduje si ty procesy, jak spolu fungují, tak oni, tam není možnosti kam uhnout. Tam není žádná možnost. Ty procesy směřují k absolutní kontrole a centralizaci nad lidmi. Pár hrstkou lidí, hrstka lidí bude kontrolovat celý zbytek světa. Toto je totiž tendence, která je, ale ten systém je strašně nestabilní. Tam to nikdy nedojde do té finální fáze. On se zhroutí dřív, než by to vůbec došlo. To znamená, veškeré kroky, které ta elita provede, a ty lidé, bohužel, pokud budou tak blbí s prominutím, že si to fakt nechají nakukat, že prostě budou chtít vakcíny, budou chtít čipy, budou chtít prostě být sledování a tak dál, to znamená, pokud opravdu tohle to chtějí, no tak si to zaslouží, to se na mě nezlob, jo, to prostě tak je. Samozřejmě. A nebo v určité fázi si tohle to uvědomí a řeknou si, a dost, jo. A tady vlastně se vytvoří ta kritická masa, jenomže problém je, že pokud ti lidé nebudou mít nový model v hlavě, tak oni vlastně nebudou vědět, co by měli chtít, tak nakonec se pořád budou dostat hloub a hloub do toho systému. Až si nakonec stejně musí nakonec uvědomit, že to prostě takhle dál nejde. Ale já říkám, já tam vidím třeba ten trend, že hodně lidí dneska ví víc než před 10, před 15 lety. Já tam vidím obrovský posud dneska, když to zhodnotím. To znamená, já jsem optimista, protože to vidím, že ta možnost tady je a že ty lidé se probouzí. Ten koronavirus nám k tomu pomáhá. Takže já v tom nevidím problém takový, ale otázka zní, otázka je důležitá, jestli to bude dostatečně rychle. Jestli se dostatečně rychle probudíme v té kritické mase, abychom, a to znamená, lidé si uvědomí a začnou tvořit ten nový model, protože ten nový model je důležitý mít hlavě, protože pokud oni nevědí, co chtějí, tak to nebude. Budeme mít pořád to samé, co máme teď. Ale k tomu, aby se to stalo, slouží ta systémová kompetence. My jsme tady v České republice jako hnutí navrhnuli model nebo koncept takzvané systémové kompetence, který chceme šířit do celého světa, ale můžeme ho zavést do politiky téměř okamžitě. Jde jenom o to, která strana s tím bude souhlasit a která si ho prostě, nebo ideálně, kdyby s tím souhlasili všechny strany. Ale oni asi nebudou, protože by to ohrožilo současný systém jako takový. To znamená, myslíme si, že to bude muset opět prosadit ta kritická masa. Bude si ho muset zvolit, jenomže v okamžiku, kdyby se zavedl teoreticky, technicky teda, tak bychom měli být staráno, pak bychom už nic řešit v podstatě nemuseli, protože lidstvo by si to vyřešilo už samo. Protože ten proces, pokud samozřejmě ještě o něm budeme přednášet asi speciálně ve speciálních pořadech zvlášť, aby se více fixovali, velmi jednoduchý a primitivní. Sestává ze 4 fází, jo? To znamená z fází definice problému, z fázy řešitelské, to znamená vlastně nabídkové, odborné, z fázy hlasování a z fázy realizace. A současně můžeme rozhodovat o milionech projektech, protože díky počítačovým systémům jsme schopni okamžitě zavést přímou kontrolu nad společností, všemi lidmi. Jo? A je to popsané potom v tom našem konceptu podrobněji, nechci to teďka rozebírat, ale je důležité s tím seznámit veřejnost, protože tohle to je právě ten bod, že pokud tohle to by se implementovalo do současné politiky, tak vlastně už nemusíme nic řešit, protože přechodné období máme vyřešené. Takže vlastně naším úkolem momentálně je jediné seznámit veřejnost s konceptem systémové kompetence, prosadit to do politiky, do současné a máme po problémech. Protože v tu chvíli se spustí prostě exploduje. Jo? No. Proces řešení všech problémů, jaký si člověk dokáže představit, které budou přicházet a odcházet, mnoho jich ani nevznikne, díky systémové kompetenci vlastně jsme schopni vyřešit okamžitě. Díky politice nejsme schopni ty problémy vyřešit vůbec. Jo? Díky systémové kompetenci ano.
protože do toho jsou zapojeni všichni lidé a ta moudrost vzniká v mase, nikoli v několika málo jedincích. Jo, to je přírodní zákon, to prostě kdo nezná, tak by si to měl studovat, protože takhle fungují veškeré statistiky. Jo, jakýkoliv lajkování na internetu, like, dislike, znamená, že lidem se něco líbí, nelíbí. A pokud lidem jsou předloženy odborné projekty, tak lidé dokážou velmi rychle z těch odborných projektů posoudit, který projekt je, jak se říká, v dané době lepší než ostatní a dokážou mu dát like nebo dislike. A tohle to je statistické hodnocení odborných projektů a na základě toho se vybere ten nejlepší a zrealizuje se. To znamená, tohle to vláda nikdy nedokáže udělat. Jednak je nekompetentní, jednak je obklopená různými peněžním systémem, který potom samozřejmě vytváří to korupční prostředí a podobně. To znamená, že vláda rozhoduje na základě současné ekonomiky nebo antiekonomiky a průmyslu, co je výhodné pro průmysl, nikoli co je dobré pro lidi, ale pro průmysl a pro HDP a pro tyhle ty věci za A a za B. Rozhoduje taky o tom, co je výhodné pro jejich vlastní kapsy, to znamená, kdo dá větší úplatek. To znamená, že pokud nějaká firma zaplatí a dá něco do kapsy bokem, což se děje nejenom u vlády, ale u firem, když se jedná o nějaké větší zakázky, tak se uplácí u korporací a i v soukromém sektoru, to není jenom státní sektor vládní, to vám dneska potvrdí každý obchodník, který dělá pro jakoukoliv korporaci, ať už je to farmaceutický průmysl, ať už je to elektrotechnický průmysl, informační průmysl, všude, kde jsou korporace a když se jedná o zakázky, tak se dávají úplatky, aby tu zakázku dostali oni, protože se jedná o velké peníze. To znamená, korupce je součástí systému, není potřeba ji vymycovat, protože je neoddělitelnou součástí tržního systému, ale co je důležité, pochopit to. Důležité je pochopit to, že jestli chceme skutečnou ekonomiku, která se zajímá o lidi a o jejich potřeby, anebo chceme být neustále řízeni finančním tokem a všechno poměřovat podle toho, kdo komu dá jaký úplatek a vůbec mě nezajímá, jaký to bude mít dopad na životní prostředí a lidi kolem. Prostě jenom proto, kolik pro mě z toho kápne momentálně. To znamená, tohle to je antiekonomika, ve které teď žijeme a současně ta antiekonomika produkuje všechny ty nemoce a i koronaviry a podobně. A ty nemoce a ty problémy, které produkuje tato antiekonomika, souvisí s tou zpětnou vazbou, kterou my jsme nezavedli, tak ji zavedla příroda, protože příroda nám jasně dává najevo, že něco děláme špatně a už dlouho děláme něco špatně. To znamená, buď se změníme, anebo vymřeme. To je jednoduché. Příroda nás nepotřebuje, ale my ano. To znamená, my si musíme uvědomit, že zákon nutné variety je prvním, který by se měl diskutovat ve vládě. Ale ona to neudělá, protože by byl porušen finanční tok. Protože kdyby se respektoval zákon nutné variety a zavedli si informační technologie jako zpětná vazba do alokace zdrojů, tak by to by znamenalo konec Adama Smitha neboli jeho teorie neviditelné ruky trhu. To znamená, o tom to tady je. Dneska nediskutujeme o tom, co je dobré pro chod peněz, pro HDP. Dneska ta otázka zní, co je důležité pro nás lidi, abychom přežili a abychom žili v souladu s přírodním prostředím. A to nejsou peníze. Peněžní tok jako zpětná vazba je naprosto nedostatečný. Jo, to znamená, to je důležitý. Nastudovat kybernetiku, nastudovat sociologii, nastudovat prostě mnoho dalších věd, vidět tam spojitost, protože tohle to se učí 100 let už na technických a přírodních školách, tyhle ty věci. To není z neznámého. Problém je, že politici to neznají a ani kdybych to znali, tak to nemůžu aplikovat, protože jsou v šachu zabedněni těmi zákony a předpisy, které jim vymezují, co mají dělat, jakým způsobem mají dělat rozpočty a podobně. Proto máme tolik právníků a tolik takových lidí, kteří pak musí řešit ty problémy aby snažit se v té hře vyznat, aby prostě jedno vyhrala jedna strana, pak vyhrala zase druhá stranou soudu. A problém je, že tady přece to je duální vidění světa. To znamená, že nemůžeme vyhrát jako celé, když budeme v rozdělení a když budeme vzájemně proti sobě bojovat v konkurenčním boji, ať už co se týká konkurenčního boje v rámci trhu, anebo v rámci boje u soudu, což je taky trh v podstatě, anebo v rámci jiných bojů, protože tady bojuje každý s každým. Každý s každým. Zaměstnanci bojují o pozici. Potřebují dobré zaměstnání, ale konkuruje mu jiný zaměstnanec, který má třeba lepší kvalifikaci. To znamená, musím s ním vést boj, abych dostal to místo. Podnikatele bojují mezi sebou o trh, o zákazníky. Korporace bojují mezi sebou. A samozřejmě jde to až nahoru, do těch nejvyšších míst. Ta největší elita bojuje mezi sebou. Proto máme teďka i v Americe rozdělené tábory.
jo, tábor Trumpa, pro Trumpa tábor globalistů a tak dál, což je jedna teorie. A ti samozřejmě taky mají protichůdné záměry, zájmy, jo. No. A to myslím si, že už jsme se dostali hrozně daleko od tématu. Ale to je tématu. Epidemie koronaviru. Já teda, jak jsem říkal, bych úplně nezdílel ten váš optimismus, že už jak kolik lidí už se probudilo, jako část ano, ale když se podíváte na Facebook, na nějakou, když tam napíšete nějaký příspěvek proti Babišovi a proti tím proti epidemiologickým karantén, tak půlka lidí vám bude nadávat. Protože píšete proti, jestli můžu vysvětlit, je to jenom o tom, že buď budeme rozděleni tím, že budeme mít ten duální pohled na svět, že se budeme na sebe vzájemně dívat jako na oponenty nebo konkurenci nebo někdo proti něčemu musím bojovat, jakože to je ta protistrana. A nebo změním ten pohled a budu se dívat, že všichni jsme na jedné lodi, celá planeta, každý máme trošku jiné informace, názory a tak dále. Ty názory nás samozřejmě rozdělují, protože názory znamenají nepravdu. No neříkejte, že jsme na stejné lodi s lidma, jako je Bill Gates. Ano, jsme, to chci právě říct. Já se dostanu až té špičce. Jo, já to chci právě vysvětlit, jo. Jsme všichni lidé, všichni jsme z jednoho těsta. A to, ta neduální realita je o tom, tohle to je potřeba ale skutečně si uvědomit, protože pokud k tomu nedospějeme, tak budeme neustále v konfliktu. Naše civilizace se teď mění a měníme se z duálního pohledu na svět na jednotný pohled na svět, neboli na jednotu. To je prostě trend. Otázka je, jak rychle. A já se snažím vždycky lidem vysvětlit, rozumově, protože emocionálně to je těžké. Emocionálně jsme rozděleni, protože máme různé názory a ty názory s těmi názory jsme ztotožněni, i když jsou nepravdivé. Tohle to se dá zvládnout pouze rozumně, když se abstrahujeme od emocí a dokážeme se na ty věci podívat jakoby věcně. K tomu právě učí ta vědecká metoda. To znamená, ta vědecká metoda nás všechny může sjednotit, ale musíme být schopni tolerovat ty ostatní názory. To je hodně těžký, protože názory jsou většinou o emocích a o indoktrinaci a jakési stotožnění se. Kdežto vědecká metoda je schopná popírat cokoliv si myslím. Já si třeba dneska můžu něco myslet, ale když se podívám na to zítra racionálně, tak to můžu vyvrátit. Sám sebe můžu vyvrátit, jo? Protože si přečtu nějaké fakta, podívám se na nějaké vědecké studie a zjistím, změním názor, takzvaně. Říkám se, změním názor, ale změním ho na základě nějakých informací. A postupně my všichni ty názory můžeme změnit a můžeme se vlastně dopídit k té jednotě, právě když se odpoutáme od těch emocí. Názory respektujeme. To je potřeba, musíme se naučit respektovat názory těch druhých. To je v pořádku, ale musíme si taky uvědomit, že z hlediska řízení světa a z hlediska toho, abychom se stali udržitelným druhem, abychom opravdu začali žít v souladu, tak se musíme orientovat na vědu, na tu vědeckou metodu. S tím, že pokud máme mít vládu nebo nějakým způsobem vládnout, tak musíme založit to vládnutí na vědecké metodě, což se vlastně teďka neděje. A toto je ten trend, který musíme sledovat. Jo, to znamená, že tohle to nás může sjednotit a to řízení té společnosti musí být založené na projektech, na vědeckých projektech podložených prostě výzkumem a samozřejmě všemi těmi znalostmi, díky které můžeme získávat i pomocí internetu a počítačů a různých simulací. A na základě toho se tvoří projekty a ty projekty se předloží veřejnosti jako další chod, jo, na jídelníčku. To znamená, tady máme nějaký, jak bych vyřešil ten problém, tady mám rozpracovanou podrobnou studii a ještě udělám prezentaci, srozumitelnou prezentaci, třeba videoprezentaci pro veřejnost, aby mohla o tom rozhodnout, jestli se jí to líbí nebo nelíbí. To znamená, že x odborníků předloží studie k nějakému konkrétnímu problému. A lidé, ale přesto, že jsou třeba takzvaně nevzdělaní v uvozovkách v tom oboru, můžou hlasovat, protože oni jsou schopni intuitivně poznat, do jaké míry je to relevantní nebo ne. Takže z těch dobrých projektů se vybere z těch dobrých vždycky nějaký nejlepší v dané době a může se zrealizovat. Ale tohle to politici udělat neumí. To znamená, že ta cesta od duality k jednotě vede přes vědeckou metodu. A teď se vrátím k tomu Billu Gatesovi, protože ta elita tam patří taky. Teď oni jsou chudáci v podstatě svým způsobem. Teď oni mají strach, jo. Oni jsou víc ustrašení než my tady dole.
Protože čím víc majetku mám, tím větší tendenci mám ten majetek zabezpečit a rozdělovat a tak dál. A oni mají, oni, a tam ta, navíc oni jsou, vlastně to, to je program, to je ego, který je programováno dlouhodobě. A oni pokud doteďka dělali jenom ten svůj biznis, tak oni nic jiného dělat neumí. Oni na stará kolena se už neobrátí a nezačnou dělat něco jako my tady dole. My máme mnohem víc možností než oni. Oni nemají téměř žádnou možnost. Oni pouze pohybují s penězma a snaží, a protože jsou tím systémem odměňováni a mají obrovskou životní úroveň, co se týče výdajů. Oni si dovolí, a oni jsou na těch výdajích tak závislí, že oni si vůbec nedokážou představit, že by o ty výdaje přišli, že by ty peníze jen tak někomu dali. To znamená, to je nemoc, to je vyloženě nemoc společensky poháněna těmi mechanismy a oni si to ani neuvědomují. To znamená, že tam není potřeba se na ně dívat jako na nějaké zločince. Je potřeba vědět, že každý z nás je něčím postižený v tom systému. To znamená, všichni jsme obětí toho systému a ve své podstatě jsme všichni rovní. Pokud se nebudeme poměřovat těmi majetkama, těmi penězi, my jsme si všichni rovní a každý má nějakou specializaci, každý se o něco zajímá, OK, ale ten systém těmi svými mechanismy vytvořil prostě toto prostředí, které je strukturované, protože těmi mechanismy priorita zisku, sledování nákladů a tak dále, maximalizace příjmu a vlastně celá ta historie a teď do toho ty technologie, které to ještě zesilovaly posledních 200-300 let, tak toto je ta podstata, proč se ty vlastně vady toho kapitalismu zesílily za posledních 200 let. To, oni tady byli vždycky, akorát že se nemohli projevit. Vždycky byli bohatí a chudí, ale a války byly taky. Ale problém byl, že v té době se nemohlo napáchat tolik škody jako dneska. Dneska prostě je ten svět tak nahnutý díky těm technologiím, že my musíme změnit ten systém, abychom se tady opravdu nevyhubili. Jo? To znamená, že podstata je dívat se na toho druhého člověka, jako kdybych to byl já, a milovat svého nepřítele, jo? Jak říkal kdysi Ježíš Kristus nebo kdo, prostě takový ty duchovní učení, prostě miluj svého nepřítele. To nejsou jen tak prázdná slova, ono je to totiž emotivně to neudělá člověk, ale když se na to podívá racionálně, kde je ten problém v tom systému? V tom systému je to je technický problém. To není problém, že by někdo byl viníkem, protože Bill Gates není viníkem. On prosazuje, on je součást toho procesu. To znamená, to, co on mluví, on jinak mluvit neumí, on nedělá nic, co by... Jo, to znamená, že on je součástí těch mechanismů. A jestli chceme změnit ty mechanismy, musí se lidé sjednotit za určitou novou myšlenkou, například to je ta nová ekonomika. Jo? To tam s váma nemůžu souhlasit, že člověk je jenom kolečko v systému, tak chcete říct, že normální člověk, kdyby se dostal na místo Billa Gatese, že by financoval výzkum umělých virů, aby zabíjel lidi? Normální člověk se na místo Billa Gatese nikdy nedostane, protože kdyby se tam vypracoval podobnou historii jako Bill Gates, tak bych se choval pravděpodobně stejně, protože to je historie, to je proces, který ho vedl a dosadil přesně na to místo. On byl dosazen v podstatě těmi systémovými procesy přesně tam, kam patřil. Na základě svého způsobu myšlení, na základě své historie, své povahy, svého genomu, svých prostě prostředí, kde vyrůstal, které na něj působilo. Prostě každý z nás zapadl do určité struktury v té pyramidě a někam se těmi procesy vypracoval. To znamená, nikdo z nás není plně svobodný, aby mohl říct, já jsem svobodný člověk a mohu se rozhodnout pro cokoliv naprosto nezávisle. My se všichni rozhodujeme na základě nějakých příčin. Něco nás tomu vedlo k tomu. Myšlenka se zrodila v hlavě na základě něčeho, co přišlo předtím. To znamená, to žijeme v kauzální realitě, takže svoboda je mýtus. Svoboda je mýtus. Ale to, když se podívá na ego, ego je stroj, ego je robot, ego je prostě automat, který se řídí podprahovými procesy a mechanismy a vzorci. Je to sice šíleně složité, můžeme tomu říkat umělá inteligence, ale pořád je to jenom stroj. Ale co se týče vědomí, uvědomovat si sám sebe, jako já jsem, tak to není otázka ega, to je otázka vědomí. A tam je ta svoboda, kterou my můžeme tyhle ty věci změnit, ale bohužel ta svoboda, tomu se říká probuzení, že když vlastně se začne promítat více do té lidské společnosti, začne promítat více toho vědomí a míň toho ega. A zatím vlastně společnost se řídí tím mechanismem toho ega. A dneska žijeme v době, kdy jsme schopni tohle to ovlivnit právě
těmi, protože na nás působí ty ekobiosociální tlaky a ty zpětnovazebné procesy jsou v přírodě obsaženy, akorát, že se projevují se zpožděním. Takže berme to tak, že máme zpoždění zhruba 100 let. Odhaduje se teďka, že socioekonomické zpoždění existuje už zhruba 100 let za technologiemi. To znamená, my máme obrovský deficit, ale to je opět princip zpětné vazby, že se nezareaguje hned. To přece tvrdil už Marx, že dochází ke zpoždění výrobních... Tak Marx to sice tvrdil taky, to je pravda, ale ono to tvrdilo moc lidí možná i před Marxem, akorát Marx to publikoval možná. Ty myšlenky nejsou nové a je úplně jedno, jestli to byl Marx nebo to byl, protože všichni navazujeme na něco a navíc přicházíme na věci, které už byly objeveny například. Jo? To znamená, že nás nenapadá v podstatě nic nového. To jsou věci, které jsou známé tady. Akorát, že my to musíme aplikovat. Když si to uvědomíme, tak my se podle toho můžeme zachovat, ale potřebujeme si to uvědomit v určitém kritickém množství. A k tomu slouží ten vzdělávací systém a ta osvěta, protože současný vzdělávací systém k tomu zatím nevede. Dobře, no. Já bych ještě se, už nám čas se krátí, vrátil, jestli nemáte nic proti k tomu koronaviru, respektive k tomu, k tím jeho následkům a k jeho mediálnímu pokrytí, protože to je věc velmi zajímavá. Já bych na odlehčení začal s jedním vtipem, že se potkají dva viry, chřipky a koronaviru, a ten chřipkovej říká, já jsem silnější, já zabijím víc lidí, a ten koronavirovej říká, ale já mám lepší marketing. No a jak ten marketing vypadá v praxi, tak to jsou třeba ty masové hroby v New Yorku, jak se objevilo v médiích po celém světě, jak v New Yorku už je tolik mrtvých, že na nějakém ostrově tam kopou masové hroby a tam ukládají rakve do několika vrstev nad sebou. Na Aeronetu to video zpochybnili a řekli, že to ty pohřebácí jsou nějak moc lehce, že ty rakve jsou možná prázdní. Já jsem tomu taky uvěřil, taky jsem to šířil, ale možná, že je to úplně jinak, protože teď jsem se dozvěděl od nějakého českého emigranta v Americe, že v New Yorku jsou masové hroby neustále. Tam prostě bezdomovce a další lidi, kteří umřou, aniž by příbuzní jim zaplatili pohřeb, tak pohřbí na státní náklady. A logicky nemůžou nechat tělo někde ležet. A aby se ušetřilo, přece nebude stát každému platit svůj hrob, tak se tam neustále pohřbívá do masových hrobů. A když v New Yorku umře 20 milionů lidí, takže počítejme třeba 600 lidí za den, v republice je to 300 lidí za den, tak z toho je několik desítek, který nikdo se o ně nepřihlásí, no takže oni je tam mají v márnicích, když se nashromáždí pár stovek těl, tak prostě vykopou na nějakém ostrově masový hrob a tam je pohřbí, takže jako to je tam zcela normální praxe, která vůbec nemusí souviset s koronavirem, ale americká televize, která jistě to ty novináři ví, z toho udělali takovouhle senzaci, že už mají tolik mrtvých, že musí kopat masový hroby. To je jeden příklad, no. A druhý příklad mi tady někdo sdílel na Facebooku, jak pracují britský média. Koronavirus umí čarovat. Jednoho kluka zabil několikrát v jiných zemích a v jiném věku. Takže tady titulky z Metro, COUK, Daily Mail, COUK, já to čtu česky, to je jedno, a Tesun, COUK, a v jednom je, že portugalský chlapec, 14, zatím nejmladší, co umřel v Evropě jako oběť v koronaviru, v dalším se píše dříve zdravý chlapec, 13 let, tady mají jméno, Ismail Mohamed Abdul Hawab z Brixtonu u Londýna, je nejmladší britská oběť koronaviru, a v dalším se píše o 12-letým Belgičanovi. No a všude stejná fotka. Takže prostě takhle ty média pracujou. No, a jako tuto a mnoho dalších případů svědčí o tom, že je jasný cíl šířit paniku, protože panika je nejlepší způsob na ovládání lidí. Lidi můžete ovládat buď to, že jim něco slíbíte, něco, nebo něco dáte,
nějaký prostě finanční prospěch nebo jiný, ale to je nákladní. A nebo je můžete ovládat strachem. A to je nejsnažší způsob ovládání. To tak, takhle vlastně už je to od doby, co existuje lidská civilizace. Nejdřív hlavně strach z Boha, ne, že když nebudou poslouchat vrchnost, tak přijdou lidi do pekla. A pak za socialismu zase třeba byl strach z toho, z perzekuce, no, z STB. V kapitalismu je strach z nezaměstnanosti, z exekucí. Prostě, no a když to pořád nestačí, tak musí vycházet s novýma a novýma věcma. Strach z terorismu, strach z globálního oteplování, no a nebo strach z epidemií, jako už byla prasečí chřipka, ptačí chřipka, SARS, MERS, virus Zika, já nevím, co ještě všechno v posledních 20 letech. No a teď koronavirus, takže všechno je to prostě masivní podvod těch globálních elit proti občanům v podstatě v celého světa, to se netýká jedné země, s cílem prostě ty lidi vystrašit, aby byli snáš ovládatelní a aby mohli prosadit tu svou agendu, což je, jak už jsme tady zaznělo, zákaz těch peněz v hotovosti, aby všechny finanční transakce probíhaly přes banky a oni měli o každý přehled a neustále sledování všech lidí pomocí mobilních telefonů, to, jak se dneska zavádí ta inteligentní karanténa. To nebuďme naivní, že po epidemii to skončí. Teď ona ta epidemie se bude možná vracet v příštích letech a takže budou říkat, že potřebují mít polohu lidí pořád, aby vytipovali, jakmile najdou nakaženýho, s kým se kde stýkal. Takže se bude neustále na každém kroku sledovat třema způsobama. Průmyslové kamery, platební karty a mobilní telefony. Bude neustále kontrolovaná poloha každého člověka, yes, ať jde kamkoliv. Neustále ty údaje se budou nahrávat, neustále se bude vyhodnocovat, kde s kým se scházel. Prostě sledování pomalu, jako předpověděl George Orwell, přímo, že by sledovali lidi v jejich bytech, to asi zas tak daleko si myslím nezajde, ale jakmile opustíte svůj byt, tak na každém kroku neustále budete sledovaný a neustále všechno se bude nahrávat, takže prostě bude to systém, ze kterého v podstatě není únik. No a k tomu jsou ještě další věci, co plánujou, a to je ta postupná likvidace střední třídy. To už se taky plánuje dlouho. Oni chtějí, aby měli jenom hrstka boháčů a masy proletářů a v podstatě nic mezi tím. A to zbídačování střední třídy, to je proces, který už probíhá v těch západních zemích desítky let. To typicky třeba v té Americe, v Anglii a tak, tam jako byla před 40-50 lety velmi silná střední třída, velká část společnosti a to byla. A dneska se to pomalu vrací k tomu rozdělení z 19. století, že pár těch aristokratů a buržoazie nahoře a pak už vlastně jenom chudina. K tomu se zase chtějí vrátit a koronavirus je ideální příležitost, když nechají zkrachovat i drobní podnikatele. Teď se podívejte na ty omezení, jak jsou některý úplně nesmyslný, že jsou zavřený knihkupectví, kam přijde jeden člověk, že jsou zavřený kadeřnický salony, masérský salony, tam také vždycky je jedna kadeřnice, jeden masér a jeden zákazník. Tam jako dochází k nějakému srocování lidí a takovýchhle případů by se dalo pokračovat. Oni prostě chtějí tu ty drobní podnikatele, no neříkám zlikvidovat úplně, ale aby jich bylo míň, hospody se stanou součástí řetězců, zase prostě, když ty hospodský zkrachujou, tak za něma přijde Babiš, třeba, no, říkám obrazně, a řekne jim, no tak já teda za vás ty dluhy zaplatím a zůstanete tady v tom svém bývalém podniku dál jako vedoucí pracovat pro mě. No a prostě tu ten virus může šíleně urychlit, ten
proces té oligarchizace společnosti a takže jako všechno souvisí se vším. Jinak, abych se neopakoval posluchače, který to zajímá, bych odkázal na video, který jsem natočil spolu s kolegou Michalem Svatošem. Je to Michal a Petr díl 360. Ono už je to asi 370 dílů je natočený, tak jeden z posledních 360, jestli se nepletu, je ten můj, kde jsem mluvil o těchto tématech, no a o tom, proč vznik koronavirus a jaký bude mít následky. A takže teda, jaký na to máte názor, nebo respektive, jak se s tím dá bojovat? No prosím tě, Petr ten díl určitě neviděl, takže mu ho asi doporučím, aby se na to podíval. A co se týče Michala Svatoše, Michale Petr, já jsem to samozřejmě celé viděl, ale pak jsem taky viděl víc dalších dílů a nepřipadá mi, že byste spolu úplně souhlasili. Michal Svatoš tam mluví trošku o něčem jiném ve svých dílech. Jasně, je pravda, že s Michalem se úplně neshodneme na všem, a ale já bych chtěl teda odkázat na ten můj konkrétní díl, kde prostě koho to zajímá, teda omlouvám se, není to 360, ale 361 a nazvaný Jaká je pravda o viru, zpráva britského nezávislého novináře o výsledcích jeho pátrání, kde jsem přetlumočil, co říká David Icke, známý britský novinář, konspirační teoretik, který prostě s tím přišel, že možná jako první nebo jeden z prvních, že koronavirus je podvod století, že je to prostě práce globálních elit, který chtějí zavést novou totalitu. Takže já jsem to tam tak nějak přetlumočil zkráceně a přidal jsem další případy z České republiky. Takže koho to zajímá, tak doporučuji se podívat. Možná já to, co jste teď řekl, tak to samozřejmě s tím souhlasím. Jenom bych chtěl trošku jenom to obohatit pohledem, že abychom se na to trošičku začali dívat jako na systémové procesy, protože to NVO a celá ta veškerá ta centralizace, která se děje, vlastně svým způsobem ani nemusí být plánovaná, protože je součástí procesů, které fungují v rámci trhu. Je to něco jako, že systém svým procesy prostě pro nás, pro všechny určuje určitou pozici, jo, na základě mnoha, mnoha aspektů. To znamená, vytvoří jak elitu, tak tu chudinu, jo, a střední třídu, nebo jak to chceme nazvat, to úplně jedno, jak to nazýváme. Chtěl jsem to jenom říct, že ta společnost je jakýmsi způsobem odstupňovaná podle majetku, podle příjmu, podle pozic, podle různých kritérií a podle toho hodnotíme vlastně lidi, ale to je právě všechno jenom iluze, to je jenom obálka, která není důležitá, pokud pochopíme ty podpovrchové procesy, protože lidé třeba se hodně ohání, včetně Davida Icke. Jo, já třeba ho uznávám, já jsem teďka viděl ten rozhovor s tím novinářem, co měl o tom ten dvouhodinový, o tom koronaviru, pustil jsem si ho. A to, co on říká, já jsem se chtěl právě zjistit, jestli se on trošičku posunul ve svých úvahách, protože já jsem ho znal před pár lety, jsem poslouchal ty jeho pořady některé. David Icke. To je vlastně, on mě taky svým způsobem ve své době obohacoval o tyhle ty myšlenky a podobně a potvrzoval určité věci. Nicméně chtěl jsem vlastně vidět, jestli on udělal za ty roky pokrok, co jsem ho vlastně nesledoval. A zjistil jsem jednu věc, neřekl mi nic nového, ale řekl mi, připomněl jsem si pár věcí a řekl to jinými slovy, takže na jedné straně jsem z toho měl dobrý pocit, jakože mi to něco dalo, ale na druhé straně jsem hledal něco, co hledám u každého dneska, když se dívám, jak mluví, o čem mluví, jakým způsobem co rozebírá, a nenašel jsem tam jeho řešení. On na otázku redaktora vlastně odpověděl, nebo na nějakou otázku, které by mělo naznačovat nějaký trend, tak vlastně, jak by se vlastně lidé měli chovat, jak by se vlády měly chovat teďka v souvislosti s tím koronavirem. On neřekl nic nového, co bychom neslyšeli od současných vlád. Jo? A to mě trošku překvapilo, protože od něho, jako vzdělaného novináře, dejme tomu, bych předpokládal, že za těch 10 let, 5 let, 10 let udělá pokrok. On nenabídl řešení,
on vlastně nepochopil podpovrchové procesy systémové. On pořád jakoby viní tu elitu, jakousi elitu, která dělá to či ono, která co si plánuje, ale ve své podstatě nepochopil ty podporuchové procesy. Jo, což mě trošičku zklamalo. Já myslím teda, že on nepochopil, že? Ne, nepochopil, protože nenabídl to řešení. On nepochopil a neřekl to v tom dvouhodinovém rozhovoru, se o tom ani nezmínil. Hodně, já totiž takhle, ty podporuchové procesy, co se týče ekonomiky, peněz, pohybu peněz, motivace, kybernetiky, to vyžaduje vlastně multidisciplinární zaměření. A já jsem získal u něho pocit, že on je jednostranně zaměřený, že dělá, že studuje jenom ty konspirační záležitosti, takzvané konspirační. Já tomu neříkám konspirační, ale lidé tomu tak říkají. Jo? Bohužel to slovo je trošku jakoby zprofanované trochu, nicméně, aby mi bylo rozumět, tak jsem použil tento termín. Já ho uznávám jako člověka každopádně, jako obohacuje společnost hodně, ale tohle to třeba postrádám u některých ekonomů, jako je třeba profesor Staněk, jo, který vlastně je orientovaný v rámci multidisciplinárně, jo, ale nenabízí jasné řešení jako třeba Jacques Fresco, co se týče ekonomiky založené na zdrojích. Oni nemají, jako kdyby neměli jasno, jakým směrem by se ta společnost měla pohnout. Oni dělají analýzy, oni sledují trendy, ale nemají ucelenou představu, nebo alespoň nikde neprezentovali, jak by ta společnost měla vypadat, na jaké ekonomice bychom se měli zaměřit. Přitom tyto myšlenky jsou staré 100 let, jo? 50, 100 let, není to nic nového. To znamená, jako kdyby nebyla nová ekonomická teorie prostě předložena, nebo se o ní prostě nediskutoval. Přitom existuje už dávno, ale lidé o ní nevědí. Jo, to je ten problém. A u toho AIKA, u kterého bych předpokládal, že pochopí ty podpovrchové procesy a předloží je prostě lidem, tak on to neudělal. On to prostě neudělal. Jo, ale to nesnižuje hodnotu. Já tím nechci říct, protože já čerpám z mnoha, prostě já jenom sleduju, do jaké míry kam kdo dospěl, ale současně mě obohatí, jakoby potvrdí ty věci, které jakoby tušíme nebo víme některé už. A když je ještě někdo investigativně odhalí, třeba že předloží nějaké důkazy například, tak to je super, protože z toho my musíme vycházet z faktů samozřejmě, jo. A když to podpoří tu teorii, tak je to fajn, protože jo, ale teďka my musíme všichni se zaměřit na to, co dál. My všichni víme, že jsou tady procesy, které nás utlačují, všechny nás otročují. A to, že se chystá měna nová, elektronická, anebo že nebudou papírové peníze, to je normální symptom, který je nutný v takové společnosti. Jako proti tomu nemá cenu bojovat, pro Boha. Nemá cenu, to je jak boj s větrným mlýny. Ne, to je právě ten problém, který se snažím teďka vysvětlit. Když mě necháte domluvit, nech mě to domluvit. Věci a ne to, co bude někdy ve vzdálené budoucnosti. Aktuální věc to není. Aktuální věc je něco zcela jiného. Tím, že lidé se můžou bouřit, samozřejmě, ale, ne, ale ty procesy k tomu stejně dospějí, protože ten systém v rámci svého zefektivňování, tržní efektivity, on nemá jinou možnost, než se tržně zefektivňovat. Totiž, abychom přežili aspoň v jakési míře, tak ten systém náš tlačí k tomuto způsobu, takzvané tržní efektivity. To samozřejmě je v rozporu s technickou efektivitou, která se týká skutečných zdrojů a udržitelnosti. Ale k tomu ten tržní systém není navržen, pokud budeme používat peníze a nezavedeme skutečnou zpětnou vazbu. Já to vysvětluji v mnoha přednáškách, ono to není jednoduché asi pro člověka, který se tím nezabýval mnoho let, pochopit hned, ale snažím se to vždycky nějak zjednodušovat, je potřeba nastudovat hodně věcí, aby člověk pochopil zákonitosti přírody. Toto není otázka boje, protože když budeme bojovat, to je pořád jenom konkurence, my to nechceme, no dobře, no tak my vám to teďka nedáme, bude to za 5 let, až bude to za 10 let, to se stane, prostě to je nevyhnutelný, akorát, že se to odálí, to je celé, jo, to se stane, protože k tomu prostě technologicky směřujeme. Podstata je někde jinde, problém leží někde jinde, ne v tom boji, problém leží v novém modelu a lidé nemají představu o novém modelu, oni nevědí, co by měli chtít a na co se mají ptát, to je ten problém, ve vzdělání problém. Problém je v tom, že pokud kritická masa nezvolí nový systém a nebude to mít jako hlavní myšlenku, tak samozřejmě se budeme neustále potýkat s tím konfliktem, s tím bojem, ale stejně tomu nakonec nezabráníme. To jsem chtěl říct, toto je fakt, toto je pravda, to se stane.
Akorát to můžeme oddálit. Budeme proti boji. A co dál? No tak budeme mít papír o peníze. No a co se teďka stane? No budeme ještě neefektivnější. Lidé budou přicházet stejně o práci, protože bude tak jako tak nastupovat automatizace. No tak budeme vytvářet nová povolání a budeme používat papíroměnu, která je neefektivní. Ten systém se bude snažit zefektivnit automaticky těmi procesy, protože aby vůbec přežil trh, tak se musí snažit zefektivnit. Ale on stejně spadne nakonec. I když ta měna bude elektronická, protože to otroctví se vlastně prosadí tak jako tak. To znamená, že ten systém je stále nestabilní, jo? To znamená, že stejně nás čeká to rozhodnutí o tom novém modelu. Já už to akorát dneska vidím. A mnoho lidí to vidí taky. A ta většina stále diskutuje o symptomech. To je ten problém. To znamená, že to není věc názoru toto. Teoreticky ano, ale zdá se mi, že moc předbíháte. No, ale bez toho to nejde. Nám teče do bod. Já musím předbíhat, protože každý z nás vidí horizont událostí. A já se nemůžu zaměřit na nic bližšího, než ten horizont událostí. Ten horizont události je základ. A já můžu ten horizont posunout u těch lidí tím, že jim to řeknu a oni se nad tím můžou zamyslet a tím se posouvá ten horizont události společnosti. My totiž musíme se zaměřit na nový model. My se nemůžeme zaměřit na symptomy. To už řeklo mnoho moudrých lidí přede mnou, že když se zaměříme na problémy, no tak ty problémy budeme neustále zvětšovat, protože to je takzvaný zákon přitažlivosti. Protože když chcete, aby tento systém, ten zastaralý systém nebyl, tak musíte vytvořit nový model a ten starý systém automaticky odejde, on uvolní jenom místo. Vy nemusíte bojovat se současnou realitou. Stačí, když vytvoříte nový model, nové reality a budete ho šířit, zaměříte se myšlenkově na nový model a ten nový model automaticky vymaže ten starý. Ten starý model my teď potřebujeme, protože kdybychom neměli žádný model, tak tady vznikne anarchie, chaos a pozabijíme se. Buďme rádi, že aspoň jakž tak máme ještě stabilitu a máme ještě dostatek zdrojů, aby i ta stará blbá antiekonomika ještě mohla fungovat. Ale musíme tuto dobu právě využít k tomu, abychom se dovzdělali a zaměřili se na ten nový model. A k tomu novému modelu právě vede proces systémové kompetence. To je to, o čem já budu dál mluvit. A ostatní mě opravdu nezajímá. Ale rád si to poslechnu, jo? Aby bylo jasno, že samozřejmě my jsme ve zhodě. Mně to přijde, když použiju takové přirovnání, jako kdyby spojenci v roce 39 místo toho, jak porazit Hitlera, řešili, jak bude vypadat poválečné uspořádání Evropy, když ještě nevěděli, jestli vůbec vyhrajou. Jako, zatím jsme v situaci, kde je tady v podstatě válka. Válka. Mimochodem, globalisti údajně to měli. Globalisti měli už před první světovou válkou měli globalisti, nebo po první, teď nevím přesně, měli globalisti už dávno jasno, co bude v roce 1980, 1990 a tak dále. Toto ty plány tam mohly existovat, protože ty lidé vidí dál. Právě proto ten DAF si myslí, jenomže takovým lidem nemůžete konkurovat, i když jsou součástí těch procesů, protože ten systém vyžaduje a dosadí přesně takové lidi nahoru, kteří plánují takzvaně. Jo, ale oni jsou součástí těch procesů, to chci právě říct, že to o tom nerozhodují nahoře ve své podstatě, co se stane, ale oni vědí, nebo respektive to pochopí z těch přírodních principů a zákonů, že ta masa, pokud se nedozdělá, tak bude muset být řízena, protože pokud se neprobudí a nezačne, ta masa nepochopí, co je potřeba udělat. Nesjednotí se, pokud bude nejednotná, názor je rozdělená, tak samozřejmě vždycky bude ta masa potřebovat kontrolu. To je prostě přírodní zákon. Nemůžete mít, tady nikdy nebyla demokracie a nikdy ani nebude v tomto systému, protože je to nemožné, to je přesně v rozporu s těmi mechanismy. Jo, pochopme to konečně už. Demokracie nikdy nefungovala. Nemůže fungovat. Že to, jo, takhle. Co máme u nás, není ani svoboda, ani demokracie, ale přesto jsou tady jejich určitý zbytky. A teď právě probíhá snaha globálních elit, aby nebyly ani zbytky, aby svoboda a demokracie byla zlikvidovaná úplně. Já bych byl trošku opatrný, protože je to všechno vyčtené a ty názory vznikají, že se někde něco přečte a pak se to šíří jako mor, to jsou ty memy. To je nevědecké samozřejmě. To, že jestli tady někdo něco plánuje, to je otázka. Důležité je pochopit ty podprvochové procesy,
že se to prostě děje a proč se to děje. Nemusím vůbec vědět, že nějaký Bill Gates plánuje vakcíny, aniž bych chápal, že ten systém k tomu prostě směřuje i bez Billa Gatese. Když Billa Gatese někdo odstřelí nebo někoho jiného, tak automaticky zaujme jeho místo někdo jiný. Prostě ten systém tam dosadí přesně toho, koho potřebuje. To je řízeno procesy. Procesy jsou nadřazené lidskému uvažování. Lidské uvažování lidského ega je naprogramované těmi procesy. Jo? A ty procesy, to je zpětná vazba. Říká se tomu, že jsme uvízli ve zpětnovazební smyčce. Jo? My máme na jedné straně jakousi vůli, nebo si myslíme, že můžeme, že jsme svobodní, že můžeme myšlenkou něco změnit, ale většina našich myšlenek se týká těch procesů a těch reakcí na ty procesy. Jo? To znamená, my žijeme v systému, který přesně v nás vyvolává ty reakce. Jo? Které potom samozřejmě ten systém podporují. To znamená, že to probuzení je právě o tom, že my si musíme napřed uvědomit i naše vzorce přemýšlení. To znamená, říká se tomu změna myšlenkového toku. Proto jsme ty naše pořady tak nazvali, že se jedná o zásadní změnu myšlenkového toku. A to souvisí s tím probuzením, kdy tam vlastně lidé zapojí to poznání, to vědomí. To znamená, že to už není o tom, že se... Já se zbavím vlastně strachu. Jak jste správně řekl, to, co dneska je všem snad jasné, že strachem jsou lidé ovládáni. Strach je proces manipulace. To znamená, vy nemůžete, někomu můžete dát peníze, ano, můžete skorumpovat kohokoliv, aby udělal pro vás službu, můžete ho zmanipulovat penězi, ale tu masu penězi nezmanipulujete, tu masu zmanipulujete strachem, protože tam nemáte tolik peněz, abyste zaplatil 7 miliard lidí, aby pro vás dělali. Jo, a kdybyste je zaplatil, tak se to rovná základnímu příjmu, no tak dobře, no tak jo, ale pak by to stejně nefungovalo v rámci kapitalismu, protože kapitalismus nemá takové procesy, aby dokázal tohleto udělat s peněžním mechanismem. To znamená, vy ty lidi ve své podstatě nemusíte zaplatit, protože vy, pokud bychom měli skutečně efektivní, technicky efektivní společnost, tak nikoho platit už nemusíte, protože máme rovnou společnost. Já to uvedu na příkladu. Představte si, že by zvítězila systémová kompetence, že by se nám to podařilo jakoby zavést do politické praxe. V tu chvíli by lidé získali kontrolu nad procesy společnosti a projevovala by se takzvaná moudrost davu. Co by se stalo? Stalo by se to, že by začalo obrovské přerozdělování majetku. Legálně, naprosto legálně by začalo obrovské přerozdělování majetku. Proč? No protože lidé by si schvalovali takové věci a takové řešení problémů, které by vytvářely automaticky rovnou společnost. To znamená, kdybychom měli demokracii, skutečnou přímou demokracii, znamenalo by to, že nebyla by bohatá elita a nebyli by chudí. Jo, to je první věc. A proč nemáme skutečnou demokracii, je jeden jediný důvod. Proč máme zastupitelskou, takzvanou neokorporativní demokracii máme. Kdy vlastně za nás rozhodují o těchto procesech úzká skupina lidí, dosazena samozřejmě, má tam ty svoje loutky, politiky a tak dál, ale nepustí nás k těm řídícím procesům. No ono to je podpořeno těmi zákony a těmi procedurami, tak, aby se lidé nedostali k rozhodování, protože jinak by došlo k ohrožení majetku, k ohrožení jejich moci, k ohrožení kontroly. To znamená, proto nemáme demokracii, protože je to zakomponováno přímo do ústavy, do zákonů a do všech těch prostě pravidel, aby lid prostě nemohl vládnout. Jo? V tom je ten problém. Přesně tak, jako vidíte na řadě otázek typu imigrace, typu Evropská unie, že většina lidí je třeba proti, ale politici a to napříč politickýma stranama ten názor stejně nerespektují a dělají si, co chtějí. Ano, ano, přesně tak. A ještě jsem se vás chtěl zeptat, vy předpokládám, že znáte ty stránky QAnon, jestli ta systémová kompetence s tím nějak souvisí, jestli si myslíte, že jsou to lidi, co usilují jednak o to též a dále, jestli je to vůbec reálný. Jinak pro posluchače, který to neznají, tak QAnon jsou internetové stránky v Americe, jsou to nějaký, jsou v anonymitě, jako, jsou to nějaký stoupenci Trumpa a ty tam tvrdí, že během této epidemie, že se to tím globálním elitám vymklo z rukou a že naopak budou odstavení od moci, že už dnes
to prý probíhá zatýkání těchto elitářů a že tu ty Gatesy a podobný budou soudit. Já osobně teda tomu moc nevěřím a jako chtěl bych tomu věřit, ale nezdá se mi to příliš reálný. Jaký je na to váš názor? No já sice ty stránky asi neznám podrobně, ale každopádně můžu říct obecně k tomu něco, že věřím tomu, a je to zase jenom názor, co se týče té Ameriky, že jako všude na světě, tak i v Americe probíhají tady ty boje a konkurenční jakoby bojůvky mezi těmi elitami, protože to je známá věc už mnoho let, protože všude je konkurence, ať už dole u běžných občanů, anebo až přes firmy, až u těch elit, takže každý tam v těch skupin sleduje svoje zájmy, které můžou být protichůdné, ano, to je asi pravda. Nicméně systém a kompetence jako taková vznikla zcela nezávisle u nás, naší vlastní úvahou, na základě inspirace z takzvané činné kompetence, kdy my jsme, tam nám něco prostě nesedělo a my jsme se rozhodli, že si vytvoříme prostě jednoduchý a reálný a technologický model, který se dá okamžitě použít a který bude absolutně spravedlivý a účinný. Takže je to samozřejmě popsáno na našich stránkách. Nicméně můžu říct k tomu, že existuje mnoho modelů takové té přímé demokracie. Myslím, že některé i u nás, některé ty hnutí nebo strany nebo lidé mám pocit, že někde něco bylo, že nabízí jakýsi model vlády lidu. Já jsem pro jakýkoliv model, který to společnost jakoby posune dopředu. Nicméně model systémové kompetence je zcela univerzální a fraktální. Dá se použít na jakoukoliv skupinu od člověka, přes skupinu, planetu, region, město, stát, to je úplně jedno, to znamená je univerzální, dá se lehce naprogramovat a může být použitý prakticky druhý den na jakýkoliv problém, takže prakticky jsme schopni takzvaný multitaskingem realizovat, jakoby navrhovat, schvalovat a realizovat tisíce a tisíce projektů od malých až po velké okamžitě a o tom rozhodují lidi a lidi to mají pod kontrolou a všechno bude transparentní. To znamená i v případě peněžního systému, že máme ještě současnou ekonomiku založenou na penězích, tak by to fungovalo zcela, bych řekl, geniálně, protože veškeré procesy by byly transparentní, včetně pohybu peněz na účtech a podobně. Každý může cokoliv zkontrolovat, může v podstatě vyvolat nové hlasování, kdyby i problémy nefungovaly optimálně a zjistily se nové skutečnosti, tak se to dá okamžitě změnit. To znamená, že ty procesy jsou velmi pružné, rychlé a byla by to doslova exploze v té společnosti, té kreativity. Proto jsme to vlastně nazvali zbraň hromadného tvoření. Jo, že zbraň hromadného tvoření znamená, že všichni mohou tvořit, všichni mohou být zapojeni do tohoto procesu a všichni mají všechno pod kontrolou. Jo, to znamená, toto by byla skutečná demokracie a jedině možná a velmi jednoduchá. Žádné omezení, žádné složitosti, vyloučení nějaké skupiny, nic. Prostě rovnováha. A tohle to nás stejně čeká tak jako tak. No, jak chcete řešit problém s médiama? Protože pokud média budou v jejich rukou... To jsou symptomy. Co jsou symptomy? Média... Není to symptom, protože i když by byla skutečná demokracie, když by byly referenda, přímá volba, odvolatelnost politiků, všechno, tak co to bude platit? Politici s tím nemají... Médiama. Politici nemají s tím společného systémové kompetence o tom, že lidé mají informace, seznámí se s projekty, které jsou odborné, a dokážou sami poznat, co se jim líbí a co se jim nelíbí a odhlasovat to a zrealizovat. A tím vlastně, a co se týče médií, to, pokud je problém, tak někdo navrhne problém, ale podle mě ten mediální problém okamžitě odpadne, protože média jsou momentálně manipulována korporacemi, že jo? Oni jsou vlastně pod kontrolou. To znamená, že tohle jsou symptomy takhle, já bych to jenom dořekl, tohle jsou symptomy současné společnosti a současných procesů. V okamžiku zavedení systémové kompetence vůbec tyto problémy řešit nemusíte, protože ty se automaticky vyřeší sami. Jo? No to se obávám, že nikoliv, protože... No jenom, že když pochopíte proces systémové kompetence, vůbec se nemusíte obávat, to se prostě stane. Já to prostě vidím a vím, proč se to stane. Akorát nedokážu to říct v jedné větě, prostě je to otázka opravdu nějakých přednášek. V principu chápu, ale mám obavy, že vy stále mluvíte o menšině aktivních občanů. Ne, já mluvím o celé civilizaci. Ne, já mluvím o celé civilizaci, žádná menšina. Já mluvím ale většina občanů tuto neřeší a nezajímá jí to.
No je, to není pravda, to se pletete. Většina občanů, pokud ona to neřeší, protože opravdu ani já to neřeším, ale současnou politiku vůbec neřeším, mě to nezajímá, protože je to irrelevantní. A většina lidí, když neřeší současnou politiku, no právě protože je irrelevantní, to je přesně ono. Ale v okamžiku, kdy se to týká jejich životů a budou vědět, že to mohou změnit právě tím, no tak samozřejmě to řeší, dokonce oni budou řešitelé. Pozor na to, z lidí se stávají ti řešitelé, kteří předloží projekt a o kterém bude hlasováno. Když si napřed se seznámte, když tak s tím systémem kompetencí, já myslím, že to bude lepší, protože budeme to mít jednodušší v rámci té debaty. A my to budeme ještě hodněkrát říkat ve vysílání a pravděpodobně na to udělám přednášku, nějakou prezentaci, jo, aby to lidé pochopili, protože důležité je pochopit, že dneska na to technologie jsou, před 50 lety na to technologie nebyly. Ale dneska každý, když jde po ulici, tak má mobil a místo blbýho četování o nějakých nesmyslech, tak může vlastně se seznamovat s projekty a hlasovat, jo, třeba. To znamená, že opravdu každý doma přes počítač nebo na to může neustále navrhovat řešení. A to je vlastně to, že ta společnost se najednou posune i ve vzdělávání, protože oni tím, že se o ty věci budou zajímat, tak se automaticky o těch problémech vzdělávají. Ten proces navíc školy, celý vzdělávací systém se tím pádem předělá, protože to je přirozený, že když se lidé nebudou orientovat na trh, ale budou se orientovat na vzdělávání, tak ta motivace a ten cíl bude dát více prostředků do vzdělávání. Budeme dávat více prostředků na relevantní věci, které souvisí s udržitelností, protože už to nebude o HDP, už to nebude, reklamy například zmizí. Jakékoliv reklamy v televizi a všechny ty spamy, co nám chodí, ty zmizí, protože už proto nebude důvod. Rozumíte mi? Já tady nemluvím, ten systém se změní tak, tou systémovou kompetencí, zcela plynule přejde z peněžního systému na zdrojový systém a zavede se komplexní zpětná vazba. To je prostě trend, kterým nastolí systémová kompetence, protože díky informacím a díky tomu, že už nebudou v médiích lži, protože ty lži už, oni totiž ztratí opodstatnění, protože všem nám půjde o to samé. Ty lidé, kteří dneska ovládají planetu takzvaně, to činí jenom proto, že jsou současným systémem tak dobře odměňováni. Protože oni potřebují ty majetky a zisky a neustále hon za dalším a dalším ziskem. Oni potřebují kontrolovat média, aby lidé, aby za A stabilizovali společnost, jo, a za B, aby si tvořili své zisky. Jo. Uvědomujeme si, že to je tendence těch procesů, kdy nakonec bude opravdu úzká skupina lidí vlastnit celou planetu a technologie, které kontrolují 100% každého občana. Toto je tendence, která půjde v tomto systému a můžeme proti ní bojovat, jak chceme, proti těm mechanismům se neubráníme. Ubráníme se tehdy, když se zaměříme na nový model a na přechod, jak se k tomu novému modelu dostat. A ten přechod, to je vlastně ta implementace té systémové kompetence, kdy vlastně každý se začne podílet na tom přechodu a tím se to zmnohonásobí, protože tam vy musíte, když chcete vybudovat novou společnost v tomhletom bordelu, ve kterém máme teď, tím nejefektivnějším možným způsobem potřebujete do toho zapojit všechny lidi, kteří se o to zajímají. To znamená, musíte dát možnost úplně všem lidem na planetě se do toho zapojit. Samozřejmě, že se do toho zapojí lidi, kteří se o to zajímají. Na začátku třeba to bude jenom třeba 5% nebo 2%, ale postupně to bude růst třeba na 5%. A to úplně stačí, protože těch 5% lidí, to je tak obrovský dav lidí, kteří vlastně, to je 5% přece planety, nebo 5% každého státu je víc než počet politiků. To znamená, že a navíc ty lidi jsou fundovaní. Oni se do toho zapojí, protože ty informace mají, zavímají se a mají hlubší znalosti než ti politici. To znamená, že jaké je pravděpodobnost, že 5%, kteří jsou vzdělanější, vám nabídne řešení jakéhokoliv problému a to v řešení bude fundovanější než to řešení těch politiků. Vždyť o tom to celé je. To sice ano, ale jak říkám, vy si myslíte, že za současné situace by občani dokázali přijmout správný jako relevantní rozhodnutí ohledně toho, jak bojovat s koronavirem, když většina národa propadla panice? Ještě jednou, omlouvám se teďka. Že, jak by kdyby byl tu ten systém už dneska aplikovaný a
objevila se taková epidemie. Myslíte si, že by většina lidí věděla, co dělat, jak se rozhodovat, ano, hlasovat, když většina lidí, jak vidíme, podle panice? Já vám řeknu, co se stane. Já to uvedu jako příklad, jo, teďka. Čistě teoreticky. No. Kdyby se teoreticky aplikovala systémová kompetence dneska nebo zítra a uzákonilo se to, co se stane pozítří? Je tady problém. Například uvolnit karanténu či neuvolnit karanténu. Ten problém je definován. Teď se začnou sjíždět řešitelé. Spousta lidí vypracuje projekty, potřebuje ale data, samozřejmě potřebujeme relevantní data. To by bylo ideální, kdybychom mohli věřit třeba údajům WHO, protože pravdou je, že oni to teď míchají. Nicméně, pokud by i z toho se dá vycházet z té lodi, jak jsme to tady dneska rozdiskutovali, mohlo to být nějaká relevantní data. Na základě těchto dat lidé vypracují projekty. Třeba určité procento lidí vypracuje projekty, jak by tuto situaci vyřešilo. Uvolnit či neuvolnit karanténu. A teď to podrobně rozepíšou, zapojí se do toho doktoři, odborníci. Teď se vytvoří třeba 1000 projektů. Jak to řešit? 1000 projektů, o těch se začne hlasovat, jo? To znamená, celý ten dav lidí, například celá Česká republika, a dejme tomu, že bude hlasovat jen 50% lidí, začne hlasovat, který z těch projektů je lepší, který je lépe vypracován, který se jim líbí víc. Takže některý projekt někomu dají víc hlasů, někomu míň a tak dále. Nakonec vítězí jeden jediný po třeba několika kolech. To už je jedno, to už je detail. No a ten projekt se zrealizuje. To znamená, lidé rozhodnou o tom, jak se bude postupovat v dalších krocích. Takže systémová kompetence by opravdu vyřešila kompetentně tento problém a vláda těch několik panáčků, které tam dneska šaškuje, by samozřejmě neměla žádnou odpovědnost, protože veškerá ta odpovědnost za další kroky by byla na tom davu. Takže bychom se vůbec nemuseli ničeho obávat, my bychom vždycky zvolili v dané době to nejlepší řešení na základě dostupných informací. To vláda nedokáže. Vláda nikdy nebude kompetentní, protože za A nemá vzdělání, za B je jich málo a za C hraje si svoje hry. Ona je totiž i řízena dokonce tím pozadím. To znamená, oni se chovají v rámci trhu, oni musí hlídat peněžní toky, oni musí hlídat současnou antiekonomiku, oni jsou pod několika tlaky, které fungují vlastně z mnoha stran a navíc nemají vzdělání na to, aby o tom mohli rozhodnout. I když se obklopí lidmi, jak se říká, zase výběrem, které jim vyhovují. To znamená, oni jsou v pozici, kdy nejsou kompetentní, jsou pod různými tlaky a tudíž takové rozhodnutí, které udělají, bude vždycky špatné. To znamená, my musíme, pokud by to bylo provedeno pomocí systémové kompetence, tak dneska nemáme problém a tento problém s koronavirem už je dávno vyřešen. Ano? Dobře, no jinak tady už bavíme se dost dlouho, už to budou asi skoro 2 hodiny, takže bychom měli pomalu končit a myslím si, že bychom na závěr měli posluchačům tak nějak se pokusit v rychlosti v pár větách dát nabídnout, co dělat, no, co si myslíme, co bychom doporučili k řešení. Já teda za sebe bych hlavně doporučoval nepropadat té panice, jako uvědomit si, že je to jenom hra, tutich špinavá hra tutich globálních elit, že ty elity nás zatím, možná v budoucnu, ale zatím teď, tutím koronavirem, asi nechtějí přímo zabít, protože kdyby chtěli, tak by udělali virus daleko nebezpečnější, daleko větší úmrtností, takže zatím spíš nás chtějí jenom zotročit, prostě udělat novou totalitu, no a prostě taky na to nepřistupovat, snažit se žít normálně, tím neříkám zase vyloženě nerespektovat opatření, zase když člověk, já nevím, nebude nosit roušku venku, tak může dostat pokutu. Lidi už jsou takový, že někteří už z toho tak zbláznění, že volají policajty, když někoho vidí, ale prostě bez roušky nebo takhle, ale jako v rámci možností se snažit žít normálně, nezbláznit se doma, udržovat sociální kontakty, navštěvovat rodinu, přátelé, známí, prostě a snažit se pracovat, samozřejmě to se netýká zaměstnanců, to se týká podnikatelů, snažit se pracovat třeba z domova a prostě připravovat se na to, no samozřejmě
samozřejmě i v případě, že virus dostanou, tak důležitý je to pozitivní myšlení, důležitý je říci, nic to není, je to o něco horší než chřipka a za 14 dní se z toho dostanete, když si budete říkat, že je to nebezpečný, tak že je to smrtelný, tak pak možná díky té vaší psychice s tím budou těžší, mnohem těžší průběh. O tom jsem podrobně mluvil v tom videu o tom placebo efektu a podobně. Ještě jednou připomínám, koho to zajímá, tak Michal a Petr, díl 361, jaká je pravda o viru. No a prostě po politicích požadovat, aby postupně tu karanténu dozvolňovali, no, psát jim dopisy a prostě e-maily a to, no, a šířit to světu mezi známýma, no. Myslím si, že více teď za současné situace asi dělat nedá, no. Takže ještě bych chtěl, abyste se k tomu vyjádřili vy, pokud možná i Martin. No, já se vám k tomu moc vyjádřit nemůžu, protože tento pořad končí. To téma jsem chtěl rozebrat trošku více do hloubky, ale takovým tím příslovím stokrát nic umořilo vola se jako nedá reagovat, zvlášť když je málo času. Ta problematika je poněkud komplexnější a ne tak jednoduchá, jako když se nakreslí omalovánky na papír a tím je to vyřešené. Je to trošku vyšší matematika, do které se musí započítat trochu více souvislostí a komplexností. Takže po mně toho teď vlastně v samotném závěru během těch 5 minut, kdy skončíme, moc asi chtít nelze. Dobře. No tak já bych, jestli můžu. Ano. Závěrem bych se zaměřil nebo doporučil posluchačům zaměřit se na jednoduchost, protože vidět věci příliš složitě znamená za A, bere to energii, je tam mnoho faktorů, které vlastně berou energii a přitom jasně to jsou vlastně jenom symptomy. Ve své podstatě si stačí uvědomit jednoduchou věc, že řešení tady existuje. Zaměřit se na nový model, na to, jak by měla fungovat společnost v budoucnosti, jak chceme, aby fungovala. Zaměřit se na ty nové modely, prostudovat si něco o tom, aby člověk se seznámil a bylo mu to potom už jasné, aby to viděl, že vizualizace je důležitá. Zaměřit se na proces, kterým se do toho nového modelu dostaneme, protože donedávna ještě neexistoval, aspoň teda u nás. A díky systémové kompetenci dneska máme jasnou představu, jak rychle se dostat do nového modelu, pokud by se na tomto sjednotila kritická masa populace. To zdůrazňuji, protože politika, politické prostředí dneska neumožňuje zatím implementaci takových radikálních myšlenek, protože opravdu by došlo doslova do písmene k velkému přerozdělování majetku zcela přirozeným a legálním způsobem. Jo, ale stejně k tomu dojít musí, protože jiná možnost, jak vytvořit na této planetě udržitelné prostředí, neexistuje. Nejsou žádné jiné alternativy. Alternativy, které se nabízí, jsou pouze dočasná řešení, která by mohla fungovat teoreticky jenom určitou dobu, ale prakticky bychom přišli o ten čas. To znamená, my nemusíme už dneska řešit nic jiného, jenom tu přímou demokracii pomocí jakýchsi modelů. Jedním z modelem je systémová kompetence, ten je nejjednodušší a podle mého názoru, podle toho, jak jsme to promýšleli, tak samozřejmě velmi efektivní a spravedlivý a všichni mají rovné možnosti. Nejsou žádné skupiny, které by někoho omezovaly, to znamená, všichni mají stejná práva. To je velmi důležité. Všichni mohou být jak navrhovatelé řešení, tak řešitelé, tak hlasující, jo, a samozřejmě ten čtvrtý proces realizace a tyto procesy můžou fungovat paralelně. Díky výpočetní technologii dneska můžeme řešit miliony a miliony úkolů současně a nemusíme postupovat, jak se říká, od jednoho k druhému a navíc nekompetentně, tak jak se to děje dneska v současné politice. To znamená, my dneska máme obrovský nástroj, jak se dostat do nového modelu ekonomiky založené na přírodních zákonech a zdrojích. Není to problémem, jediným problémem je se na tom sjednotit. To znamená, protože naše vědomosti a znalosti většiny populace bohužel zatím nejsou takové a lidé jsou názorově roztříštěni. A názorová roztříštěnost znamená, že když se lidé nezhodnou, tak musí být řízení menšinou, která se zhoduje
a která musí ten systém stabilizovat. To znamená, buďme za to vděční, že existují procesy přírodní, které ještě jaksi drží tu společnost jakž takž, ale nebude to dlouho trvat, protože to je nestabilní. My žijeme v nestabilním systému, který směřuje k centralizaci a k absolutní kontrole a tím je to nestabilní, protože lidi můžete řídit jenom do určité míry. Jo? Jakmile ten gradient roste příliš rychle a oni si začnou uvědomovat, že jsou zotročováni rychleji než před 100 lety, že ta exponenciála vlastně a ten gradient se mění rapidně, to znamená, už vidíme rozdíly, co bylo před 5 lety a co je teď, pokud si začneme všímat rozdíly v tom společenském řízení, tak se to pro nás, protože máme tu paměť, tu krátkodobou paměť, tak to pro nás začíná být viditelné a tím si to dokážeme uvědomovat více a díky tomu se můžeme začít sjednocovat a začít přemýšlet o novém modelu ve větším množství. A tohle to je ta naděje, která nás může sjednotit, to znamená důležité je zaměřit se na nový model, jak má fungovat budoucnost, jak má vypadat budoucnost pro celé lidstvo v rámci jednoty, nerozdělovat lidi, protože to, že vlastně neustále proti něčemu bojujeme, znamená to, že nám to za A bere energii a za B není tam šance na nějaké sjednocení, je to spíše emotivní proces. Musíme se na to dívat racionálně. Vědecká metoda jako metodologie vládnutí, to je jasné, protože ta jediná vede k pravdě a k spravedlnosti. Bez vědecké metody se k pravdě nedostaneme. Jo? To jsou důležité faktory, to znamená, máme model jako cíl, jako horizont události, a máme dneska už metodu, kterou se tam můžeme dostat, pokud se nám to podaří prosadit do současného politického prostředí. To je asi takový závěr, to jsou ty dva důležité body, mít model a mít metodu. Tohle máme, jo? Ale nemáme lidi, kteří by to poslouchali, protože tenhle pořad už trvá moc dlouho. Takové vtipná. No já doufám, že to zpracuješ nějak, Martine. Já to nějakým způsobem zpracuju. No. Norbert ještě tady chtěl mé vyjádření, abych tady zopakoval něco, co jsem Norbertovi několikrát navrhoval, myslím si, že by to bylo asi fajn. Kdybychom se dohodli na tom, že my jsme včera spolu měli hodinový rozhovor, máme z toho záznam a pokud by posluchači chtěli znát teda mé pohledy, kterých já jsem zatím nabyl, tak je to v rámci tohoto rozhovoru. Já bych se chtěl zeptat Norberta, jestli si to přece jenom nerozmyslel, že ač to tady podle něj může znít trošku možná amatérsky, tak ale v tom zazněly právě některé z mého pohledu. Já vím, a je to amatérský a pak ještě ta kvalita záznamu, no, že ten můj hlas je tam slyšet špatně. Ale tak to se nedá nic dělat, tak lidi si vezmou sluchátka, pokud je to zajímá, tak to vyřeší, to prostě takhle funguje. Já bych navrhoval to opravdu tam dát, já si myslím, že se asi nemáme za co nějak stydět, nebo co. Jde o to, že v tomto pořadu jsem příliš prostoru nedostal, tak nějak moderování jste si převzali sami a já jsem také byl tak nějak utnut v tom, co jsem měl rozmluveno, takže jsem nedostal moc příležitostí. Tak myslím, že aspoň tímto hovorem bychom to mohli dorovnat, že by ho zapojil třeba za tento pořad a lidi by si z toho vzali své. A nebo jestli teda vysloveně. No dobře. Myslíš, že bych to mohl udělat? No tak já no. Super, dobrá, takže já toto zpracuji a bude to vydáno jako záznam, ze kterého si pak lidé budou moci udělat obrázek. Případné dotazy budete moci podávat do prostoru pod tímto záznamem nebo k tomuto záznamu, který vlastně dostanete k dispozici v rámci toho, kde tento záznam budete poslouchat. Takže já bych to ukončil, já vám moc krát děkuji tedy za dnešní rozhovor. A podívejte se určitě na ty zdroje. Ještě bych zmínil jenom v závěru. Posluchači. Já bych jenom zmínil na závěr, ta systémová kompetence jako dokument je na stránkách hnutí Zeitgeist, zeitgeistmovement.cz, jakož to vzdělávací materiál, stejně tak jako další materiály, které jsou tam k dispozici. Takže za mě je to vše a mějte hezký večer.